It's much better. Yeah. Unless you have right in the some people play with their feet. I think it's a kind of might be a little tension. It's pretty stacked. Poprosíme tam dětičky trošku, jo? Takže omlouváme se moc za zpoždění, začínáme. Chceme přivítat Madhavanandu Prabhuva, který žije v Jagannath Puri převážně a je žákem Srila Govindy Maharáže. A v Jagannath Puri dělá vědecký výzkum Gaudia orijské historie vajšnavismu, Gaudia vajšnavismu. To je jeho hlavní jako služba a plus to teda jezdí a se dělí s oddanými o Kršna Katha. So we'll sing a little song. I think most of you sung this with me before. Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan. Budeme zpívat Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan a většina z vás už jste zpívali s Madhavanandajím tu orijskou verzi. We do it in an Odiya raga called Kalavati. Zpíváme to v orijské ráze, která se nazývá Kalavati, Which is a name for Radharani. Což je jméno Radharani. And it's a raga for this time of day. A je to ve skutečnosti rága pro tuto část dne. But the arrangement's a little different. Ale je to jinak zaranžovaný ten text. We sing Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan, Jai Vrindavan. Twice we sing Jai Vrindavan. Zpíváme dvakrát Jai Vrindavan. And in between each set of lines, I sing a little stanza by myself. Jai Vrindavan, Jai Vrindavan. A mezi těma slokama tak ještě je něco, co zpívá jenom Madhavananda Prabhu. And then everybody all together sings Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan, Jai Vrindavan. A potom všichni dohromady zpívají Jai Radhe, Jai Krishna, Jai There's a lot more room in here if you want to come. Je tady mnoho dalšího místa, pojďte dovnitř. And devotees can come and sit close to me if they want. I took a bath last week. She's gonna say that. Oddaní se nemusí bát. Madhavananda Prabhu říká, že se minulý týden koupal. že můžete být blíž.
Gyananjana Shalakaya Chakshuramitam Vishwadaya Shamshtaya Stay Santi Gulavani Charile Pancham Bhavati Vishnu Krishna Jai Krishna Jai Kunda Radha Kunda Giri Halindi Jai Jai
Ishitaja, Amshila, Dwadasha, Ishita, Jahan Shandu, Srinanda, Yashoda, Jaya, Jaya Gopalga, Srinanda, Sri Dhamma Vijaya, Jaya, Venu Vachanda, Sri Dhamma Vijaya, Jaya Visha, Vayu Jaya, Kirti Dasa, Hari, Jaya Visha, Jaya Purnamasi, Jaya Abhirana. Jaya Jaya, Gopi Swara, Vrindavana, Jaya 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 Krishna Saka, Bhakti Jaya Jaya Bhakti
Jaya Dvija, Patni Jaya, Naga Kanya Ga, Jaya Jaya, Golden Raj, Samangala Jaya, Jaya Radha Shyam, Srila Jaya Jaya Radha Shyam. Jaya Jaya Rasa Sarvamana. Jaya Jaya Swala Rasa Sarva Rasa Sara Jaya Jaya Arakiya Bade Raja
Hare Krishna, Krishna Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama,
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna,
Draganya gana gocha doloruharam Goranga guru chama gopya gopalpa briksham Gopala gadavati dam Yati singha gora Govinda deshi hovaram Satatam namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jatiya Dvileka Kola Ahe Premananda Himona Goranga Hridaya Dhariya Vola Goranga Kaha Gorinda Laha Gorangir Namare Bolo Goranga Kaha Gorinda
Shri Jana Goranga Bhaje, Shri Hoy Amar Pran Re. Shri Jana Goranga Bhaje, Shri Hoy Amar Pran Re. Shri Jana Goranga Bhaje, Shri Hoy Amar Pran Re. Shri Jana Goranga Bhaje, Shri Hoy Amar Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Yashvadambuja Bhakti Labhya Prema Vidhana Paramatumata Tasmai Jivannamangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namaste Madhavirapi Gopala Sri Kriyat Kripaya Jadi Tadaiva Sangaya Pitva Rishi Yustat Kriya Janaha Shri Krishna Krishna Chaitanya Sasanatana Rupaka Gopala Raghunath Aptam Brajabahala Bapahimam Vancha Kolpatarubhischa Kripa Sindhu Vyayachan Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasani Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Really nice to be back here with everybody. Je krásný být tady zpátky zase se všema. Is there anybody who thinks that our movement, our Hare Krishna movement, could be doing better than it is today? Je tady někdo, kdo si myslí, že by se našemu hnutí mohlo dařit líp než dneska? Okay. What's the best thing that we can do to make things better? A co je tou nejlepší věcí, kterou můžeme proto udělat, aby se věci zlepšily? We've seen a lot of people complain on the internet. Doesn't seem like it's made much difference. Na internetu vidíme, že si spousta lidí stěžuje, ale moc rozdílu to neudělá. Because the Bhagavatam says, Pasya Paka Viparyasam, that if you try to solve a problem with a material solution, all that happens is you have more problems. Protože Bhagavatam říká, že pokud se snažíte hmotný problém vyřešit hmotným způsobem, tak jediné, co získáte, je ještě víc problémů. Sometimes people say that, Prabhu, if you're not part of the solution, you're part of the problem. Někteří lidé říkají, Prabhu, pokud nejsi součástí řešení, tak jsi součástí problému. And we 100% agree. A my 100% souhlasíme. What we might differ on is what is the solution. Ale v čem se můžeme lišit je to, co vidíme jako to řešení. Krishna Bhakti Koili Saiva Karma Krita Hoy. Chaitanya Charitamrita says, all you have to do, really, honest, all you have to do, Chaitanya Charitamrita Krishna říká, Bhakti. že jediné, co musíte dělat, je Krishna Bhakti. Skutečně to jediné. And it will solve all problems. A vyřeší to všechny problémy. I mean, we believed that when we first came, right? Věřili jsme tomu, když jsme přišli. And that's why we gave up all the other solutions that we have. A proto jsme se vzdali všech těch ostatních řešení, které jsme si mohli myslet. Still true today. Ale je to pravda i dnes. So this is the Hare Krishna revolution. To je revoluce Hare Krishna. And it should go all over the world. A měla být po celém světě. But
Srila Prabhupada, he said, the purpose of the Krishna conscious movement is to create independent thinkers. A Srila Prabhupada řekl, že významem Hare Krishna hnutí nebo jejím účelem je stvořit nezávisle přemýšlející. It's a famous statement he said in a letter to Kurandar Prabhu. Je to známý citát, který Srila Prabhupada řekl Karandarovi Prabhuovi v dopise. But sometimes because we don't know what is bhakti, we don't know the Sanskrit words to the songs. A někdy, protože my úplně nevíme, co je bhakti, neznáme ty sanskritské slova těch písní. I'll tell you something, but I don't think it's going to work in the translation when it looks English. Já vám řeknu takový příběh, nevím, jak to bude fungovat v češtině. When I was in charge of training the new devotees in Los Angeles, the Bhaktivinode, Když jsem měl na starosti jako trénování nových oddaných jako bhakta lídr v Los Angeles. Yeah, there was one new devotee, new bhakta, who was singing the Prasad song very enthusiastically, and I was surprised he learned it so fast. Tak tam byl jeden bhakta, který se velice rychle naučil tu píseň, kterou zpíváme před prasádama, velice entuziasticky zpíval. And then one day I got a little closer and I could hear what he was actually saying. He was singing in English. A jednoho dne jsem u něj byl trošku jako blíž, tak jsem slyšel, co zpívá. On ve skutečnosti zpíval jako angličtinu. So it won't work with the translation. But he was singing, "Sorry I forgot the doll." That's what we were all singing. A on zpíval, omlouvám se, že jsem zapomněl dál. Panenku, A nebo panenku, jo, kdyby to bylo úplně v angličtině. So we didn't know anything. Takže my jsme jako nevěděli nic. We really needed to be trained. A my jsme jako potřebovali být And we vytrénováni. really needed someone like to hold our hand. A potřebovali jsme někoho, kdo nás povede za ruku. And tell us don't drink the cleaning agents underneath the sink. A řekne nám, nepij ty čistící prostředky pod březem. We just didn't know anything. My jsme prostě nic nevěděli, neznali. But bhakti by nature is independent. Ale bhakti svojí povahou je nezávislá. And Krishna doesn't want everybody to become one. A Krishna nechce, aby všichni byli jedno. In Vrindavan, not all the Brijbasis are not wearing the same kind of shoes. Ve Vrindávanu Brijbasis nenosejí všichni stejné boty. Most of them don't wear shoes. Většina z nich nenosí boty. But everybody is different, and we have our own personal relationship with Krishna. Každý je rozdílný a máme svůj jedinečný vztah s Krishnou. And that will come out as we begin to practice bhakti. A to se začne projevovat, jak začneme praktikovat bhakti. Some of my friends, they say, but, Prabhu, they're trying to control the devotees. A některý mý přátelé říkají, ale Prabhu, oni se snaží ovládat oddaný. Especially that evil temple president in Denver, Colorado. Specificky ta temple prezidentová z Colorado, z Denver. Ta je nejhorší. She's actually not that bad. Ona ve skutečnosti není tak špatná. But I tell the devotees that, look, you might be able to capture and control the wind. Maybe. A já říkám oddaným, možná se můžete snažit chytit a mít pod kontrolou vítr, but you'll never be able to capture and control bhakti. ale nikdy nebudete schopný ovládat bhakti. And so as a movement, when we become more mature, when we come together in groups like this, it's just so wonderful. Takže když to hnutí je to, že se sejdeme jako v takových skupinách, tak je to tak úžasné. So I feel very happy to see so many old friends. It's been a little while since we were here. Já jsem velice rád, že tady potkávám své starý přátelé, je to chvilku, co jsem tady And we nebyl. have some friends online. A máme nějaké přátelé i But Sundari, that evil temple president from Denver, Colorado. And we got Siddhari Prabhu from Ypsilanti, Manish, Gornitai Prabhu from Hungary, and Krishna Kund. So I'd like to, before my Guru Maharaj spoke about Balaram, he would recite some prayers to Balaram, which are from the Brahma Purana.
vždycky než můj duchovní mistr mluvil o pánu Balarámovi, tak recitoval modlitby z Brahmapurana. So please repeat after me. Prosím, můžete po mně opakovat? Namaste, Namaste, Tuhala Grama. Namaste, Mushalayuda. Namaste, Revati Kanta. Namaste, Bhaktivatsala. This is offering obeisances to Lord Balaram. Ty modlitby vzdávají poklony pánu Balarámovi, Who's hologram, he's holding the plow. který je halagráma, který drží pluh. When Shishupal attacked Mathura. Když Shishupal napadl Mathuru, I'm thinking Shishupal, I'm thinking Jarasandha, yeah. When Jarasandha attacked, Krishna and Balaram came out of the city by themselves with no army. Takže když on přijel, tak Krishna s Balarámou vyšli z toho města bez žádné armády. And Jarasandha was, what is this? They're sending two little boys to fight. A Jarasandha se smál, oni tady posílají dva malý kluky jako bojovat. Jiva Goswami describes this. Jiva Goswami to popisuje. And then he says, and he noticed that what weapon did Balaram bring? A pak si všiml, jakou si přinesl zbraň Balaram. He brought a plow. On si přinesl pluh. And Jarasandha really started laughing. A Jarasandha se opravdu smál. Isn't that cute? Není to roztomilý? He's a farmer. He's a farm boy. To je farmář, to je farmářský synek. No sooner had he gotten those words out of his mouth than all of a sudden his entire army were dead. A ještě to ani nevyslovil a jeho celá armáda byla mrtvá. Don't underestimate Balaram's plow. Nepodceňujte Balarámův pluh. Namaste Tuhal Brahma. Namaste Musalayuda. He's a Musalayuda. He's a carrier of the club. A nosí také kij. Namaste Revati Kanta. He's the husband of Revati. Je manželem Revati. Namaste Bhaktivatsala. He's that personality. He's very, very affectionate to his devotees. A je to ta osoba, která má velkou náklonnost ke svým oddaným. Repeat after me. Namaste. Namaste. Alinam Shrestha. Alinam Shrestha. Namaste. Namaste. Tarani Dhara. Tarani Dhara. Pralambare. Pralambare. Namaste to. Namaste to. Trahima. Trahima. Krishna Purvaja. Krishna Purvaja. Namaste Balinam Shrestha. Of all the persons who are strong, you're the best. Ze všech osob nebo lidí, kteří mají sílu, ty jsi ten nejlepší. Namaste Dharanidhara. And then he gives an example. Of all the persons who are strong, you're the best. You're holding up the earth. Protože ten příklad je daný, protože držíš zemi. In Balaram's expansion as Ananta Seish, he's holding all the planets on his head. And the planets are so insignificant. Chaitanya Chaitanya says, he doesn't even, sometimes he forgets where they're at. A jak ve své podobě Anantašeši, tak on nese na svých hlavách všechny planety a Chaitanya Charitamrita popisuje, že pro ně je to tak nevýznamný, že někdy ani necítí, kde na té hlavě tu planetu má. Pralambare. We offer our obeisances to him. He's the enemy of Pralambasura. A vzdáváme mu poklony jako nepříteli Pralambasury. Namaste, Trahimam Krishna Purvaja. Namaste, Trahimam. Please deliver me, Trahimam. Prosím, osvoboď mě, Trahimam. Because Balaram is Adi Guru. Protože Balarama je Adi Guru. He's Guru Tattva. On je Guru Tattva. He's a personality who delivers us. On je ta osoba, která nás osvobodí. O Krishna Purvaja, the older brother of Krishna. O starší bratře Krishny. And that's a big topic. A to je velké téma. Maybe we'll say something more about that tomorrow. O tom řekneme něco zítra. Today we'd like to speak something about Pralambasuravada, the killing of Pralambasura. Tak dneska bychom chtěli mluvit o zabití Pralambasury. And the meaning of this pastime, according to Srila Thakur Bhaktivinode. A významu té zábavy podle Srila Bhaktivinode. Prabhupada
once told the devotees, told Pradyumna that his favorite author was Thakur Bhaktivinode. Srila Prabhupáda jednou řekl Pradyumnovi Prabhuovi, že jeho oblíbeným autorem je Bhaktivinode. And Prabhupada said Bhaktivinode's two most important books are Jaiva Dharma and Chaitanya Siksamrita. A Prabhupád mu řekl, že Bhaktivinodovi dvě nejdůležitější knihy jsou Jaiva Dharma a Chaitanya Siksamrita. So we'd like to share a little something with you today from Chaitanya Siksamrita and from the 18th chapter of the 10th canto. A dneska teda budeme povídat něco z Chaitanya Siksamrity a z 18. kapitoly 10. I think it's very significant that Srila Prabhupada's favorite author is Bhaktivinode, his favorite book is Chaitanya Siksamrita. Já myslím, že je velice jako významné, důležité, že oblíbeným autorem Srila Prabhupády je Bhaktivinode Thakur a jeho oblíbenou knihou Chaitanya Siksamrita. And in Chaitanya Siksamrita, Bhaktivinode Thakur gives us a whole different way to look at Krishna's Braj Leela, his pastimes in Braj. Chaitanya Siksamritě Bhaktivinode Thakur dává úplně jiný pohled na to, jak koukat na Kršnovy zábavy ve A way to see those pastimes which is relevant for those of us who are attached to our body. Způsob, jakým vidět ty zábavy, jako jak je můžeme vidět my, kteří jsme připoutaní ke svým tělům. So he says that these demons and the nine mythic leelas that Krishna performs in Braj, they represent different obstacles to going to Braj. A on říká, že tyto démoni, tato najmitika líla, takže reprezentuje určité překážky na naší cestě do Vraji. Okay, this is what he says. Listen carefully. Poslouchejte pozorně, co říká. Krishna Jai Shakala Shadake Bhadakodayachan Shay Shakalera Chaitya Raje Utpata Dura Koribhara Aripraye Harira Nikata Sadainye Krandana Koriya Bhalile Hari Shay Shakala Anartake Dura Korina. That all the demons that Krishna killed, Krishna Jai Shakala Surake Bhada, Všichni démoni, které zabil Kršna, Shai Shakala Chaitya Rupe Raje, they're all represented by obstacles in the heart. tak oni všichni reprezentují překážky v srdci. And when the devotee Nikata Saidainya Krandana, he begins to humbly cry out. A když oddaný začne pokorně naříkat, Then Krishna Hari Shai Shakala Anartha Hadura Koina. Krishna removes those anarthas from the heart. tak Kršna tyto anarty odstraní z našeho srdce. But there's another category of anarthas also. Ale pak je ještě jedna kategorie anart. Adajay Shakalera Surake Baladeva Nasha Kodiyat Hakan Shay Anartha Gali Sadaka Nijateshtaya Dura Koriben. All the obstacles that are represented by the demons killed by Balaram, Všechny překážky reprezentované těmi démony, které zabil Balaram, can be removed by the efforts of the devotee himself. můžou být odstraněny úsilím toho oddaného. So Bhaktivinode has some things to say about. He says that Pralambasura represents 6 different obstacles. A Bhaktivinode Thakur říká, že Pralambasura reprezentuje 6 různých překážek. Pralambavad, Striva Purusha Sangala Ampatya. The first is that it represents lust for the opposite sex. Takže první, co reprezentuje, je chtivost po opačném pohlaví. And someone who's a lampatya means a debauched person because they're very attached to those kind of pleasures. A tam je použitý to slovo lampata, což znamená jako suknička. Artha loba vishaya cheshta, that someone's attached to some material benefit, artha. Někdo další, co tam je zmíněno, je, že je tam někdo, kdo je připoutaný k bohatství. Loba, they have some greed. Mají nějakou chamtivost. Vishaya cheshta. Vishaya cheshta means that they're endeavoring for material enjoyment.
A vyšaje češta znamená, že usilují o hmotný požitek. That's the focus of their mind. To je, na co se soustředí. And you may tell them chant Hare Krishna, and they may chant Hare Krishna. Můžete jim říct, zpívejte Hare Krishna, oni i můžou zpívat Hare Krishna. But like a rubber band, their mind always goes back to, what am I going to enjoy? Ale ta jejich mysl se pořád bude vracet k tomu tématu, co si budu užívat. We were speaking about this the other day in our last session on Prem Bhakti Chandrika. My jsme nedávno o tom mluvili, když jsme měli naší poslední Prema Bhakti Chandrika kata. That there's different, how we define love is based on how I understand who I am, my self-identity. To, jak my sami definujeme lásku, bude založený na tom, za co považujeme sami sebe. So if I have the stula deha chesta, this consciousness that I am this material body. Že pokud mám stula deha češta, to pojetí, že já jsem tohle hmotné tělo, Then love means pizza. tak bude láska znamenat pizza. Love means ice cream. Láska znamená zmrzlení. Have you ever met anybody like that? Potkali jste někdy někoho takového? That's love. They love me. They give me pizza and ice cream. Oni mě milujou, dali mi pizzu a zmrzlinu. Or sex. Sex means love. Nebo sex. Sex bude znamenat lásku. Anything with the body that I give enjoyment to my body, that means love. Cokoliv bude dávat požitek mému tělu, to je láska. But higher than that, it is the subtle consciousness, the subtle understanding of the body. Is it sukshma? Sukshma deha chesta. Sukshma deha chesta means that I'm conscious of my subtle body. I'm really focused on that. Další úrovní je, že já se stotožňuji se svým jemným tělem. To jsem já, moje mysl. You've seen them in school. You've seen them in school. A takový lidi potkáte ve škole. I'm a nerd. Já jsem, jak jsi říká, šprt. They just walk around thinking all day long about computer programming or this thing or that. A oni chodí okolo celý den, přemýšlejí jenom o programování. Or whatever, there's some kind of music or whatever it is, some subtle thing. Nějakém druhu hudby nebo o nějakých jemných věcech. And so then love means computer programming. A potom ta láska bude znamenat programování. He gave me a new computer, that's love. Oni mi dali nový počítač, to je láska. Right? Yes. or love means he gave me tickets to the Beethoven symphony concert. Nebo bude láska znamenat, dali mi lístky na koncert Beethovena. Or the Dead Kennedys concert, whatever music it is that you like. Nebo na Dead Kennedys. That's sukshma deha chesta, when we're absorbed in our subtle body. Tak to je sukshma deha chesta, když jsme absorbovaní v jemném těle. But real love begins on the platform of jiva deha chesta, when we begin to focus on ourselves as a spirit soul. Ale skutečná láska začíná až v tu chvíli, kdy se začneme soustředit na sebe jako na duši. So when we're very attached to this body, takže když jsme velice připoutaní k tomuto tělu, then we're thinking Vishaya Cheshta, that's the goal of everything. And this is the attitude of Pralamba. Tak budeme si myslet, Vishaya Cheshta, to je cíl všeho. A to reprezentuje Pralambasuravada. And then there's, Bhaktivinode says, Nijara Samanadi. Nijara Samanadi means that I become completely intoxicated with myself. Nijara Samanadi znamená, že já jsem úplně opojen sám sebou. In common terms, in one word, we say politician. Jedním slovem bychom to nazvali politik. You really just think you're the most important person in the world. Ty si prostě musíš myslet, já jsem ta nejdůležitější osoba na světě. So that's Nijara Samanadi, Abhimana Vidya. I have this attitude that
I'm the most important person. Mám ten postoj, já jsem ta nejdůležitější And osoba. therefore, Abhimana Briddhi means that I want to Briddhi increase my Abhiman, my pride. Abhiman Briddhi znamená, já chci pozvednout jako toto své pojetí, toto svoje jako, no, jak My false prestige, my position. moji falešnou prestiž, moji pozici. Sriya Puja Prapti. Sriya Puja Prapti means that I have some desire to be worshipped. A Suya? Sriya. Shriya. Sriya. Sriya Puja. Prapti. Prapti. Prapti means to get. Znamená, že toužím potom získat nějaké uctívání. We have some desire to be worshipped. Máme nějakou touhu být uctíváni. Pratishta Labha. And we want to have some big position. A chceme mít nějakou velkou pozici. Samashtai Pralamba Tattva. These altogether represent Pralamba Tattva. A ty všichni, tohle všechno dohromady reprezentuje Pralambu. So I'd like to read you a little something now from the 18th chapter of the 10th canto. This is from text number 8. 10:18:8. Yashyamanastat Krishna Bhagavan Bala Samyutaha Venum Viranalan Gopaya Kodanai Samvrito Vishat. 10:18:8. Intending to engage in pastimes, Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead, accompanied by Lord Balaram and surrounded by the cowherd boys and the cows, entered the forest of Vrindavan as he played his flute. Pán Kršna, nejvyšší osobnost božství, doprovázený pánem Balarámou a obklopený pasáčky a kravami, hrál na flétnu a vstoupil do Vrindávanského lesa, kde se chtěl věnovat zábavám. This is Vrindavan. To je Vrindavan. Krishna, he's Kridishyamana. He intends to have some pastimes. He's going to play. Kršna chce si hrát, Kršna chce mít zábavy. And he's accompanied along with Balaram. A je doprovázen Balarámou. His first expansion. Jo, první expanzi. And he's surrounded by the cowherd boys. A je obklopen pasáčky. And they enter the forest while Krishna's playing on his flute. A vstupují do lesa, zatímco Kršna hraje na flétnu. Venum Viranayan, right? He's playing a flute. Hraje na flétnu. Pravala Bahastabaka, next verse. Shraddhatu Kritabhushanaha, Ramakrishna Dayo Gopa, Nanrituryu Yudur Jaguhu. And so then what did the boys do? They decorated themselves. A co ti chlapci dělali? Oni se zdobili. Prabhala, they took some newly grown leaves and they put them behind their ears. Vzali si nějaké čerstvé lístky, dali si je za uši. Barha means peacock feathers. They put the peacock feathers in their heads. Barha znamená paví pero, to si dali do vlasů. Stabaka, they took some flowers and put them in different places. Dali si nějaký květiny, dali si je na různá místa. Shruk, they made garlands out of flowers. Šrak udělali si girlandy z květin. Datu, they took different colored minerals and they painted designs on their faces. Vzali si nějaký minerální jako barvičky a těma si namalovali obličej. So all those things are Krita Bhushana. These were their ornaments that they were wearing. Takže to všechno byly jejich ozdoby, které nosili. And then Rama Krishna Adaya, headed by Krishna and Balaram. A vedení Kršnou a Balarámou. Gopa, Nantur Yudur Jagu. All those cowherd boys, they danced and they fought and they sang. They put on a big drum. A takže oni všichni s pasáčkama, Kršna Balarám s pasáčkama, tančili, zápasili a zpívali. This is Vrindavan. A to je Vrindavan. And then the next verse discusses how some of the boys were singing, some were playing different instruments. Další verš diskutuje, jak někteří hráli na nástroje Different instruments. a jiní hráli, zpívali. And then text 11 is very interesting. A šloka 11 je velice zajímavé. Gopa jati pratichana deva gopala rupino idere Krishna Ramocha nata eva natam ripan. At that time, the devas,
the demigods, they disguised themselves as cowherd boys. A polobozy, oni se přestrojili za ty pasáčky. And as dressed as cowherd boys and dances, they started praising Krishna and Balaram. A převlečení za pasáčky, tak oni začali chválit Kršnu a Balarámu. No, jo. So this is a little bit of a foundation for what we want to speak about today. Takže to je takový základ toho, o čem chceme mluvit. We should understand something about Pralambasura. Měli bychom rozumět jako Pralambasurovi. So we read what Bhaktivinode says about Pralamba. My jsme četli, co Bhaktivinode Thakur říká o Pralambovi. That he represents someone who's attached to charming the opposite sex. Že reprezentuje někoho, kdo chce okouzlovat opačné pohlaví. Who's attached to getting some position, some love puja pratishta. Kdo chce nějakou pozici, love puja pratishta. And in the 18th chapter, the whole chapter, the pastime begins by speaking about drama. About drama. A 18. kapitola začíná tím, že mluví o hře, o dramatu. And about costumes. A o kostýmech. And how the boys were decorating themselves. A jak se chlapci zdobili. And then how the demigods disguised themselves as cowherd boys. A jak se polobozy jako převlékli za pasáčky. No, that's what Pralamba did. A je to, co udělal Pralamba. It's not mentioned in so much, the point's not made so strongly in any other pastime in Vrindavan about how the boys are dressing up in a certain way and how the demigods are putting on costumes like this. Nikde jinde není popsáno tak silně tyhle ty věci, jako jak se pasáčkové zdobily a jak se ve skutečnosti i polobozy převlékly za pasáčky. What does the word Pralamba mean in Sanskrit? Co to slovo Pralamba v sanskritu znamená? In Sanskrit, Pralamba means someone who's overreaching, someone who's trying to reach something which is beyond them. Pralamba v sanskritu znamená někdo, kdo chce dosáhnout na něco, na co nemá. Pralamba also means someone who's deceiving. Někdo, kdo podvádí. So Jiva Goswami speaks about this pastime also in his Gopal Champu. Jiva Goswami o této zábavě také mluví v Gopal Champu. And he says that when Pralamba entered amongst the cowherd boys, he was nervous. Říká, že Pralamba, když vstoupil mezi pasáčky, tak byl nervózní. And Krishna, because this is the moment now, is Krishna going to recognize me? Protože v tu chvíli on si jako říká, pozná mě Kršna, co se stane. And they're going to, just like you're a spy for the CIA. Jako kdybyste byli špech CIA. And you're going to try to sneak in and attend one of Leela Purushottam Prabhu's programs in his house. A budete se chtít dostat na program do domu Leela Purushottam. So do I look like a Hare Krishna? Am I going to pass? Budete přemýšlet, vypadám jako Hare Krishna, projde mi to. When you first come into the assembly, it's kind of a moment of nervousness. Že když tam poprvé vejdete, tak to je trošku taková ta nervozita. When Pralamba entered into that assembly, then Krishna looked over at him. A když tam takhle Pralamba vstoupil, Krishna na něj pohlédl. And what did Krishna say? A co řekl Krishna? Would you like to know what Krishna said? Chtěl bys vědět, co řekl Krishna? Krishna said, Bhadra, katam vilambam, alambatas, tatapi badram, dujusha samaya eva samayitas tvam asti iti vihasya. He said, hey, Bhadra. Bhadra is how you address a close friend. Takže to slovo bhadra je, jakým způsobem oslovíte blízkého přítele. Bhadra is a kind of auspicious greeting. Je to velice příznivé uvítání, pozdravení. Yo, Bhadra. And Pralamba immediately did that. A Pralambu to okamžitě uklidnilo, jo, prošlo to, dobrý. And he said, Bhadra, why are you so late? We've been waiting for you. A on říká, Bhadro, proč jdeš tak pozdě? My jsme na tebe čekali. And then Krishna told him. A potom mu Krishna řekl. Mama Pralambasuravada.
You're my best friend. Jsi mým nejlepším přítelem, mu řekl Krishna. He said it in front of all of his friends. Mama Pralambasuravada, you are my best friend. Před všema ostatníma mu řekl, ty jsi můj nejlepší přítel. Tvamaham akshi gatalaya stapayashyami. I don't ever want you to go away from me. You should always stay with me. A nikdy nechci, abys už ode mě odcházel. Měl bys tady se mnou zůstat. I don't want you ever to go out of my sight. Už nikdy nechci, aby se mi zmizel z pohledu. That's pretty sweet, isn't it? To je sladký, ne? All the boys, they were a little surprised. Oh, who's this new guy? A všichni chlapci koukali jako, kdo je ten novej. But then they heard Krishna address him as Bhadra, good friend. Potom slyšeli Krishnu, jak ho takhle osloví jako We've been waiting for Bhadra. you. Dobrý příteli, čekali jsme na Mama tebe. Pralambasuravada, you're my best friend. Jseš můj nejlepší přítel. I don't want you ever to leave me. You should always stay right next to me. Nikdy bys už mě neměl opouštět, měl bys stát přímo Actually, vedle what he mě. says directly is Tvam Aham Akshi. Akshi means to see. I want to always keep you under my gaze. I want to always see you. A co on mu říká, že já tě pořád chci mít na dohled. I know a prominent sadhu. Guru had many disciples. Znám jednoho významného sádhu a gurua, který má spoustu žáků. And as often happens for sadhus, some of their disciples cause trouble. A často se to stává, že některý z vašich žáků, když jste v této pozici, tak některý z vašich žáků dělá problémy. This sadhu had one particular disciple who was like a terrorist, a Hare Krishna ISKCON terrorist. A ten sádhu měl takovýho žáka, který byl takovým trošku Hare Krishna teroristou. And he was just running around trying to tell everybody, my Guru Dev is the best, and why haven't you surrendered to my Guru? You're an offender. A on všude jenom chodil a říkal, můj guru je nejlepší, proč se neodevzdáš mýmu guruovi? So that sadhu, he had a godbrother friend. A ten sadhu, on měl svého duchovního bratra, přítele. Who I also happened to be friends with. Já jsem taky s ním byl přítel. And he told me that one day that sadhu told that disciple, the disciple was always causing trouble, I want you to be my servant, my secretary. A jednoho dne ten sádhu tak řekl tomu žákovi, který dělá ty trable, pojď, budeš jezdit se mnou, já tě chci mít jako osobního sekretáře. I want you to be my personal secretary. I want you to stay next to me always. Já chci, abys byl se mnou neustále. And this godbrother friend of his, Maharaj, what does it mean? Because the guru, that sadhu, had told his friend before that disciple was a demon. The sadhu told his friend, his godbrother, that told his friend, my disciple, this guy's a demon. A ten guru, ten sádhu, tak tomu svýmu duchovnímu bratrovi, příteli, už předtím řekl, ten můj žák, to je démon. So then all of a sudden he said, I want you to be my personal secretary. A najednou mu z ničeho nic říká, já chci, abys byl mým osobním sekretářem. And be close to me all the time. A byl mi pořád na blízku. So his godbrother, my mutual friend, one time said, Maharaj, what did you do this for? Why did you said he's a demon. Why did you make him your personal secretary? A ten jeho přítel se ho ptá, proč jsi to udělal, Maharaj? Jsi mi sám říkal, že je to démon, proč jsi z něj udělal svého osobního služebníka? And sadhu said, because he's a demon. A ten sadhu říká, ne, protože je to démon. I want to keep him close to me so I can keep an eye on him. Já ho chci mít blízko u sebe, abych ho měl pod dohledem. So this is exactly what Jiva Goswami says that Krishna told to Pralamba. Tak to je úplně přesně to, co Krishna řekl Pralambovi. Now, when I try to understand this pastime, I spent a lot of time looking through the Sanskrit dictionary to understand the meaning of subtle meanings of words. A když jsem se snažil pochopit tu zábavu, tak jsem strávil spoustu času se sanskritským slovníkem, abych věděl opravdu význam těch slov. In the 11th canto, the Bhagavatam, Krishna tells Uddhava. V 11. zpěvu Bhagavatamu Krishna říká Uddhavovi. Parokshavad Rishaya, Parokshamama Chapriyam. That this Parokshavada is very dear to me. Že tato Parokshaváda je mi velice drahá. And this Parokshavada is very dear to the rishis, is very dear to me. Že tato Parokshaváda je velice drahá Rishium a mně. What is Parokshavada?
Co je Parokšaváda? Pralambasuravada is when Mangal Prabhu comes home on his 20th wedding anniversary. Parokšaváda je, když se Mangal Prabhu vrátí domů na 20. výročí svatby. Mataji loves her husband. A Mataji miluje svého manžela. For 3 days she's been cooking because she wants to have a nice romantic meal with her dear husband. 3 dny vařila, protože chce mít krásnou romantickou večeři se svým manželem. And then Mangala comes home and he says, "Hey, sweetheart, I know it's our anniversary, but some of the boys asked me to come and play basketball with them. Is it okay if I go with them?" A Mangal Prabhu přijde domů a řekne, já vím, že máme výročí, ale zrovna kluci mě pozvali na basket a já bych si chtěl jít s nima zahrát, je to v pohodě? And Mataji says, "Fine, go right ahead." A Mataji řekne, jasně, běž si. Now, what does that mean? For all the men in the room, it means, fine, go right ahead, go play basketball, right? Pro všechny muže tady v místnosti to bude znamenat, jasně, můžu jít, perfektno. But is that what she means? And we ask the ladies. A zeptáme se žen, je to, co tím myslela? What she really means to say is, you're a jerk. to, co opravdu myslí, je, ty jsi... And if you go, it was straightforward. and if you go to play basketball with your friends, when you come back, I'm going to my father's house. A já ti říkám, že až se vrátíš zpátky z toho basketbalu, tak já tady nebudu, protože já jdu k tátovi domů. Did I understand that correctly, Mataji? Pochopil jsem to správně? Be careful. So that's Parokšavada. Parokšavada means you say one thing, but you actually mean something else. Parokšaváda, to je Parokšaváda. Něco řeknete, ale ve skutečnosti myslíte něco jiného. And Krishna's very expert in Parokšavada. A Krishna je velkým odborníkem na So Parokšavádu. Krishna said, "Yo, Bhadra, my dear friend, so good to see you." A Krishna řekl, jo, Bhadra, můj dobrý příteli, jsem rád, že tě vidím. So what does this word Bhadra mean? Tak já jsem si říkal, co tohle slovo Bhadra znamená. Tak jsem se obrátil na sanskritský slovo. Bhadra means a kind of auspicious greeting that you make to a friend. Takže je to příznivé pozdravení přítele. But another meaning of the word Bhadra is someone who's an actor. Ale další význam slova Bhadra je herec. Another meaning of Bhadra is someone who is a hypocrite. Dalším významem slova Bhadra je pokrytec. Krishna is really good. Krishna je fakt dobrý. Yo, Bhadra! And it is, yeah, it's auspicious greeting. And the boys are so sweet and humble. They think the same thing. A on si myslí, Pralamba si myslí, jak ho pěkně pozdravil a chlapci si myslí to samý ve skutečnosti. But Krishna is also saying, you're just an actor. Ale Krishna tím taky říká, to jenom hraješ. You're a great hypocrite. Jsi velký pokrytec. So this is Pralambasuravada, that someone is acting like something that they're not. Takže to je Pralambasuravada. Někdo jedná jako někdo, kdo není. We used to make jokes about it in the kirtans. My jsme si z toho dělali srandu v kirtanech. Is the brahmachari singing for the deities, or is he singing for all the girls? Zpívá ten brahmachari pro božstva, anebo pro ty matičky za sebou? Have you seen some brahmacharis like that? Znáte nějaký takový brahmachari? Možná jsme byli takový. So that's Pralamba. To je Pralamba. We're trying to act like something that we're not in the society of devotees. Snažíme se ve společnosti oddaných jednat jako něco, co nejsme. We're trying to get some position, something. Snažíme se získat pozici. And it causes so many problems. A způsobuje to tolik potíží. Causes problems for our society. Způsobuje to problémy naší And společnosti. it causes society problems for our own personal self. A pro nás samotné také to způsobuje spoustu problémů. So Krishna told Pralamba that, hey, my friend, we've been waiting for you. Takže Krishna řekl Pralambovi, o příteli, čekali jsme na tebe.
So you should let Sridham be on my side and you can be on Balaram's side. Takže ty bys měl nechat Sridamu na mý straně. No, Let's see, how does it I'm saying it the wrong. opposite. Yeah. You should be with me. Yeah, Sridham should be on your side on, and you should be on my side. Yeah. Ty bys měl Sridamu nechat na Balarámově straně a přidat se na mojí stranu. Balaram, he said, he's a suitable partner for you. A Balarám řekl, jo, ten se k tobě hodí. They had some competition. Takže měli nějakou soutěž. And Balaram and his gang, they defeated Krishna's side. A Balarám a jeho skupina, tak oni porazili Kršnovu skupinu. Prabhupada said in one lecture once in Mumbai, he said, Krishna likes to be defeated. Jednou Srila Prabhupada na jedné lekci z Bombeje říká, Kršna je rád poražen. He gets pleasure being defeated by his devotees. On je potěšen, když ho jeho oddaný porazí. So after fighting, then because Krishna's side lost, takže potom, co ta Kršnova strana prohrála, then Krishna had to carry Sridhama on his shoulders. tak Kršna musel nést Šridámu na svých ramenech. And Pralamba had to carry Balaram. A Pralamba musel nést Balaram. So in this book we're working on, what's it called? Vrindavan Lilamrita by Nanda Kishore Goswami. He says there, Pralamba was thinking, I'll take him to Kamsa. A v knize, kterou teďka Prabhu překládá, Vrindavan Lilamrita od Nanda Kishore Goswamiho, tak tam se říká, že Pralamba si myslel, tak a teďka ho odnesu ke Kamsovi. And then Pralamba thought, well, maybe I should just take him in the woods and just kill him right now. A pak si říkal, no možná bych ho jenom měl tady odvést kousek a tam ho zabít. Because Pralamba wasn't afraid of Balaram, but he was afraid of Krishna. Protože Pralamba, on se nebal Balarámy, on měl strach z Kršny. So Balaram represents Guru. Balarám reprezentuje Gurua. And there's some people who are not afraid of Guru, but they're afraid of God. A jsou lidé, kteří se nebojí Gurua, ale jsou bohabojní, mají strach z Boha. This Guru, he's an ordinary person. Ten sádhu nebo guru, tak to je obyčejná osoba. I don't have to worry about him. Z toho mít obavy nemusím. As one acquaintance of mine once famously said. Známý. Jeden můj známý jednou slavně prohlásil. He said, actually, it's very difficult to do Vaishnava aparat. Řekl, ve skutečnosti je velice složitý udělat Vaishnava aparát. First of all, you have to find someone who's really a Vaishnava. Nejdřív musíte najít někoho, kdo je opravdu Vaishnava. And none of them are Vaishnavas, they're all bogus. Protože všichni ty Vaishnavové jsou ve So skutečnosti. it's very hard to do Vaishnava. Takže je velice těžký jako udělat Vaishnava aparát. So this is the mentality of the Kanishta Adhikari. To je mentalita Kanishta Adhikari. That they want to worship the Lord. Oni chtějí uctívat Pána. Pujan Yashri Yeyate. They have faith in the Lord. Mají víru v Pána. But Natad Bhaktesu Chandishu, they don't appreciate the devotees, they don't appreciate Gurudev. Ale nedokáží ocenit oddané Gurudevu. So Pralamba was afraid of Krishna. Takže Pralamba měl strach z Kršny. But he thought, who is this Balaram? It's not very significant. Ale říkal si, kdo je tenhle Balarám, to není moc důležité. So he started carrying Balaram away. Takže začal odnášet Balarámu. And Balaram, Jiva Goswami speaks about this, Balaram was so absorbed in his Nara Leela. Balaram is not ignorant. Balarám není nevědomý, ale Jiva Goswami vysvětluje, že byl úplně absorbovaný ve své Nara Leele. Balaram is Sarvagya, he knows everything. Balarám je Sarvagya, on ví všechno. Then how is it that he didn't understand that Pralamba was a demon? Jak to, že nerozuměl tomu, že Pralamba je démon? Because Balaram is not absorbed in his sarvagyatva, his quality of knowing everything. Protože on není pohroužen v téhle své vlastnosti toho, že ví všechno. Balaram is just absorbed in thinking how to please Krishna. Balarám je jenom absorbován v tom, jak potěšit Kršnu. So he didn't recognize this demon. Takže on nepoznal toho démona. So as he was carrying Balaram, he started noticing
this guy's like really heavy. Yeah, I thought he was just a cowherd boy. He's eating too much pizza or something. A jak on takhle odnášel Balarámu, tak najednou si začal Pralamba říkat, tenhle ten je fakt těžký, jako to jsem myslel, že to je obyčejný pasáček a asi měl hodně pici. He's heavy. Guru means heavy in Sanskrit. It's one of the meanings of it. V sanskrtu to slovo guru znamená těžký. Balaram is very heavy. A Balarám je velice těžký. So Pralamba was having a hard time carrying him. A Pralambovi už dělalo potíže ho dál nést. So finally he manifested his real form. A nakonec teda projevil tu svoji skutečnou podobu. This huge black demoniac demon. Toho obrovského černého démona. And at that time, the demigods, they thought, oh, Rahu is taking Balaram away. A polobozi si mysleli, Ráhu odnáší Balarama. And at that time, Jiva Goswami says Balaram became a little frightened. A Jiva Goswami říká, a v tu chvíli se Balarám trošku vylekal. It's a really interesting thing. How is he God? Jak teda je Bohem? Doesn't recognize the demon. Nepozná démona. And he becomes afraid. A ještě se bojí. Because Balaram is not absorbed in being Bhagavan. Protože Balarám, on není pohroužen v tom, že je Bhagavan. He's just absorbed in being a servant to Krishna. On je jen pohroužen v tom, že je Kršnovo služebník. Gurudev is not interested in showing some mystic powers. Gurudevu nezajímá, aby ukazoval nějaký mystický schopnosti. He's just wholly absorbed in how to serve Krishna. On je úplně pohroužen v tom, jak sloužit Kršnovi. So to maintain this pastime, he looked a little nervous when Pralamba manifested this demoniac. Takže v této zábavě on ukázal takhle trochu strachu, když Pralamba projevil tu svou podobu. But also because Krishna had accepted him. A také proto, že Kršna ho přijal. He said, Krishna addressed him, Yo Bhadra. Kršna ho oslovil, Jo Bhadra. Mama Paramasura, you're my best friend. I want you to always be with me. Jsi mým nejlepším přítelem, chci, abys byl pořád se mnou. So in the Vishnu Purana, they said that Krishna then he looked at Balaram. A Vishnu Purána říká, že Kršna se potom podíval na Balaram. And Krishna gave him some kind of sign. A Kršna mu dal znamení. Něco takového. And Balaram got the idea. Oh, okay. Balaram to pochopil. And Balaram killed the demon. Balaram zabil toho démona. So, and then Balaram and Krishna, they embraced. Potom Kršna s Balarámou se objeli. And then all the demigods, they started showering flowers. A potom všichni polobozi začali sazovat květy. And they were making jokes about Pralambasura. A vtípkovali o Pralambasurovi. And they spoke to Pralamba. A jako říkali Pralambovi. It's kind of cheap what they said, I have to tell you honestly. Je to trošku. Because they wouldn't say it when Pralamba was still alive. Je to taky trošku levný, protože oni by to Pralambovi nebyli jako schopní říct, když byl naživu. Acharyas described that when Krishna killed Kamsa, everybody was dead quiet. Naši áčárové vysvětlují, že když Kršna zabil Kamsu, tak všichni byli úplně sticha. Everybody hated Kamsa. Všichni nenáviděli Kamsu. They wanted to see Kamsa die. Všichni ho chtěli vidět And now mrtvého. Kamsa's dead. A když Kamsa zemřel, Everybody was quiet všichni byli sticha. because they weren't sure. Maybe he's not really dead. Že si nebyli úplně jistí. Možná není úplně mrtvý. And if I start cheering for Krishna, I'm going to be in big trouble with Kamsa afterwards. A když začnu jako oslavovat Kršnu, tak pak možná bych měl problém. So seeing that everybody was quiet like that, Krishna grabbed Kamsa by the hair and started dragging him like a lion drags a dead deer. A když to Kršna viděl, jak jsou všichni radši sticha, tak chytil Kamsu za vlasy a začal ho tahat, jako lev tahá mrtvýho jelena. And then everybody started cheering, Shri Krishna Bhagavan Ki. Začali takhle radovat a oslavovat Kršnu. So some of the demigods
they were a little quiet until after Pralamba was definitely dead. Takže polobozi taky byli chvilku sticha, ale když bylo jasný, že Pralamba je mrtvej, And then they spoke. a pak řekli. Vahaka Siddhasi Prahanam Tradistam Sadabrito Maryadi Kranta Pralamba Bhavata Tatutu Nasmabi. So our dear Pralamba, Náš drahý Pralambo, Krishna had to give some order to hit you on the head. Krishna musel dát pokyn, abys dostal ránu do hlavy. But we're not like you. We don't transgress proper dharma. Ale my nejsme jako ty, aby jsme přestupovali dharmu. So the demigods, they were criticizing Pralamba after Pralamba died. Poté, co Pralamba zemřel, tak polobozi ho takhle kritizovali. So this pastime is also about false upadis, or designations. Tato zábava je také o falešných označeních. In Balaram, he is the Pradhan Gopa. He's the chief amongst all the cowherd boys. Balaram je Pradhan Gopa, je hlavním ze všech pasáčků. And he's Adi Guru, he's the original guru. A je původním guruem. So Guru accepts a disciple because he thinks they're devotee of Krishna. A guru přijme žáka, pokud si myslí, že je oddaným Krishně. And he doesn't see the bad qualities in them. A mnohokrát nevidí ty špatné vlastnosti žáka. But Krishna sees that first. Ale Krishna je vidí jako první. And then Krishna may reveal that to Gurudev. A potom to Krishna může vyjevit Gurudevovi. So therefore it's said that Sadhu Guru has two things, kripa and vanchana, mercy and cheating. Že proto je řečeno, že sádhuové a guruové mají dva druhy milosti, jako milost a podvod. And sometimes it looks like somebody is really close to Gurudev. Někdy to může vypadat, že někdo je opravdu blízko Gurudevovi, But they're not. ale nejsou. Examples given when Krishna came as Mohini Murti. Příklad je dán, když Krishna přijde jako Mohini Murti. And as the original Miss Universe and most beautiful girl in the universe. Jako původní Miss Universe, nejkrásnější dívka v celém vesmíru. When Mohini Murti showed up, all the demons were just camping. Když se Mohini Murti zjevila, tak všichni démoni slintali. They didn't notice that Mohini was completely ignoring the demigods. A Mohini Murti v tu chvíli úplně ignorovala polobohy. She was only looking at the demons. Koukala jenom po démonech. She was kind of smiling at them. A různě se na ně usmívala a mrkala. And all the demons were, did you see that? She winked at me. Viděli jste to? Mrkla na mě. But no, she winked at me. Ne, ty hlupáku, to bylo na mě. The demons were arguing about it. Tímhle způsobem mezi sebou se hádali ty démoni. Mohini Murti was paying all attention to the demons. Takže Mohini Murti takhle předstírala nebo dávala všechnu tu pozornost démonů. Not even one glance at the demigods. Ani jeden jediný pohled na polobohy. But meanwhile, behind her back, ale mezi tím za zády she was giving all the amrit to the demigods. Dávala všechen ten nektar, všechnu tu amritu dávala polobohům. And so Sadhu Guru does like that. Takže Sadhu Guru tohle to dělá. I remember I happened to be walking to see my Guru Maharaj one morning. Jednou jsem šel za svým Guru Maharájem ráno. Nobody else was there. Nikdo tam nebyl jiný. And somehow I was behind a column or something. Guru Maharaj couldn't see me. A já jsem byl za sloupem a Guru Maharaj mě nevěděl. And there was one other devotee, a godbrother of mine, who came. A byl tam další oddaný přišel. And this is such a very, very sweet, humble devotee. A je to úžasný, velice pokorný, sladký oddaný. But he wasn't a big devotee. Ale nebyl velkým He oddaným. wasn't a famous devotee. Nebyl slavný He oddaný. wasn't a manager. Nebyl manažer. He just was always working hard Jenom tvrdě pracoval and doing whatever needed to be done. a dělal všechno, co bylo potřeba. And never complaining, Nikdy si but nestěžoval. never getting any credit. A nikdy ale nezískal moc kreditu. And I saw my Guru Maharaj look at him. A já jsem viděl, jak můj Guru Maharaj na něj kouká.
looked around both ways. He saw nobody else is here. A Guru Maharaj se rozhlížel, viděl, nikdo tam není, He called him over tak si ho zavolal and he gave him a big hug. a objal ho. So sadhu does like that. Takhle to dělá sám. Sometimes we want some position. Někdy my chceme nějakou pozici. And like Mohini Murti paying attention to the demons, we get some attention from Gurudev. Stejně jako ta Mohini Murti dávala pozornost těm démonům, tak takovýmhle způsobem získáme nějakou pozornost Gurua. And we say, did you see the photograph of Gurudev giving me his garland? Viděli jste tu fotku? Tady mi Guru Maharaj dává girlandu. Gurudev patting me on the head. Poplácává mě po hlavě. Gurudev telling everybody they should listen to me. Všem říká, že by mě měli poslouchat. Gurudev telling everybody. To všem říká. Mama Pralambasuravada, you're my best friend. Všem říká, ty jsi můj nejlepší přítel. Which is what Krishna said to Pralamba. To je to, co Krishna říkal Pralambovi. But meanwhile, Gurudev is really giving some mercy to those persons who are not pretenders. Ale mezi tím Gurudev dává skutečnou milost těm, kteří nejsou, nic nepředstírají. We can write volumes of books. You can write an encyclopedia, a library of wonderful qualities and good things about Prabhupada's mission in temples. Můžete napsat celou encyklopedii úžasných vlastností Prabhupádovy mise. It's so necessary to help train new devotees. Je to tak nezbytné trénovat nové oddané. And we always want to support that mission. A vždycky chceme takovou misi podporovat. But something naturally happens in that kind of atmosphere. Ale něco se v takové atmosféře přirozeně stane. Pralamba happens. Pralamba se stane. People feel the necessity to put on a disguise. A lidé začnou cítit potřebu, že si musí vzít masku. And pretend to be something that they're not. A předstírat, že jsou někým, kým nejsou. Because that we're in the society and there's a ranking in the society and we want to move up and get respect from everyone. Protože jsme jako v hierarchické společnosti a ty osoby chtějí postupovat na tom žebříčku. And if you tell everybody the truth that you're sitting alone at home all day listening to Dead Kennedy's records. A když řeknete lidem pravdu, že jenom sedíte doma a posloucháte Dead Kennedys, then nobody's going to respect you. Tak ti nikdo nebude ctít, je to tak? So we have to wear a little mask. Tak musíme nosit tu masku. It has a smile on his face and some nice tilak. Která má úsměv, velký tilak. And we go everywhere and we show that mask. A my všude chodíme, ukazujeme tu masku. The Bhaktivinode Thakur says we should take the mask off. A Bhaktivinode Thakur říká, že bychom si měli sundat tu masku. Kalina Kalpataru zpívá. Oh my dear Lord, this is my story. O můj drahý pane, toto je můj příběh. Garita achare rohi lama moji. If they make a movie about my life, Pokud udělají film o mém životě, what kind of movie is it? co to bude za film? It's not a National Geographic movie. Nebude to od National Geographic. It's not a comedy. Nebude to komedie. It's a horror movie. bude to horor. Garita achare. I am addicted to all the worst behavior. Jsem navyklý na
to nejhorší chování. Nakarino sadhu sangha. I never ever really did sadhu sangha. A nikdy jsem pořádně neměl sádu sangu. Someone took a few pictures of me with Radhanath Maharaj and they posted them on their Facebook page. Někdo mě vyfotil s Radhanath Maharajem, tak jsem si to dal na Facebook. It's true. So everybody says, oh, see, he's very close with Maharaj. Vidíte, on je velice blízký přítel s Maharajem. But I never really did sadhu sangha. Ale ve skutečnosti jsem nikdy sádu sangu neměl. What's going on? Co se tu děje? Loy sadhu vesha aniupadeshi ebodo magaranga. Here I am. I came to check to Lila Purushottam Prabhu's house. Tady přišel jsem do Čech, do domu Lila Purushottamy. And I'm dressed like a sadhu. A jsem oblečený jako sádhu. Aniupadesh. And I'm giving instructions to everybody. Každému dávám pokyny. Ebodo magaranga. This is Maya's big joke. A to je velký vtip Máji. This is what Bhaktivinode Thakur is telling us. Hey, wake up. To je to, co nám říká Bhaktivinode Thakur. We're just living in this fantasy. Proberte se, my žijeme v téhle fantazii. Maybe I'm the next Acharya. Možná jsem dalším Acharya. Maybe I'm an incarnation. Možná jsem It's inkarnace. possible, you know. Je to možný, víte? I just didn't really understand it before, but Předtím jsem to now ještě I'm nechápal, manifesting my greatness. ale teď zrovna projevuju svou velikost. We think like that sometimes. Někdy takhle přemýšlíme. So Bhaktivinode says, hey, wake up. Bhaktivinode Thakur říká, prober se. Understand our position. Understand what is Pralambasuravada. Abychom porozuměli naší pozici, abychom porozuměli Pralambasuravada. So I think we'll go ahead and stop there. Já myslím, že And tomorrow we'll say something more about Dhenukasura, another demon that Balaram killed. A zítra uslyšíme něco o Dhenukasurovi, další démon, kterého zabil Balaram. And we'll speak about these different demons every day, also on Sunday, with Davida on Sunday. A v neděli budeme poslouchat od Vividovi. And Bhaktivinode Thakur's explanations, coupled along with some things from Jiva Goswami and different Puranas. Uslyšíme, co Bhaktivinode Thakur o nich říká a doplníme to nějakýma Puránama a Acháryma. My grandmother used to sometimes say, when you came here, you were very nice. Můj Guru Maharaj někdy říkal, když jsi přišel, tak jsi byl velice pěkný. When you came, you wanted Krishna. Když jsi přišel, chtěl si Kršnu. But after a few years, you forgot about that. Ale po pár letech si na to zapomněl. And now you're just thinking, how can I get some position? A teď jenom přemýšlíš, jak můžu získat nějakou pozici. How can I become important in society? Jak můžu být v té společnosti důležitý. And I want to become the toilet cleaner, the head toilet cleaner. A já chci být tím hlavním umývačem záchodu. It's an important position. To je důležitá pozice. Or the Sankirtan leader, Nebo Sankirtanový temple lídr, commander, temple president, GBC. temple commander, temple president, GBC. And we put on some costume like this. A takže my vezmeme takovýhle nějaký převlek, kostým. Now, what do we understand? One point should we understand from this 18th chapter? Takže jeden bod, který bychom měli porozumět v této 18. kapitole. Costumes are not bad. Kostýmy nejsou špatný. Because if we dress like a devotee, maybe we'll begin to think a little bit like a devotee. Protože když se převlékneme jako oddaní, možná budeme schopni trošku přemýšlet jako oddaní. The demigods were disguising themselves like cowherd boys. Polobozi se také převlékli za pasáčky. And we're doing the same thing. To samý děláme my. We're putting on some costumes. Nějaké kostýmy jsme si oblékli. Dhotis and saris and tilak. Dali jsme si tilak, sári, dhoti. Does it mean we're devotees just because we dress like this? Znamená to, že jsme oddaní jenom, protože jsme se takhle oblékli? Of course not. It's not such a cheap thing. Samozřejmě, že ne. Není to tak levné. But it means that we're getting in the mood. Ale znamená to, že chceme tu náladu. We're thinking about those personalities. Přemýšlíme o těch osobách. Pralamba is doing something different. Pralamba dělal něco jiného. Pralamba is trying to present himself as a great devotee. Pralamba se snažil prezentovat se jako velký oddaný, ale
zatímco nebyl. The demigods are not trying to do that. Polobozi se o tohle nesnažili. They're just trying to join the group. Jenom se snažili připojit se k té Just skupině. trying to move into the temple and join the Hare Krishna movement. My jsme se jenom snažili vstoupit do chrámu a připojit se k hnutí. And there's no harm in that. A to není špatné. But there's a great harm in trying to pretend to be something that we're not. Ale je špatný snažit se předstírat, že jsme něco, co nejsme. And therefore the word pralamba means to overreach, to reach beyond my adhikam, my qualification. A proto pralamba znamená, že se snažíme dosáhnout někam, na co nemáme kvalifikace. And it means to be deceitful. Znamená to, že se snažíme podvádět. So this is an obstacle that we have on our path to Vrindavan. Takže to je ta překážka, kterou máme na naší cestě do And Vrindavanu. this obstacle is killed by Balaram. A tato překážka je zabita Balaram. Bhaktivinode says that these demons that are killed by Balaram are anarthas that the devotee takes care of himself. A Bhaktivinode Thakur říká, že ty démoni, které zabil Balaram, reprezentují ty překážky, které musí oddaný překonat sám. He says, but the way they do that is by calling out for help from Adi Guru Balaram. Ale ten způsob, jak to udělají, je, že volají o pomoc původnímu guruovi Balaramu. Dina Bando Karanaika Sindho Kuru Prasadam Mayumanda Mudhe Laksha Paradhe Bahupapa Gadhe Tapada Padme Stumatishta Krishna. O Gurudev, you're an ocean of mercy. O Gurudevo, jsi oceánem milosti. Dina Bandhu, you're the friend of the fallen. Jsi přítelem pokleslých. Mayumanda Mudhe, I'm a Buddha, I'm a fool. Já jsem hlupák. Lakshapagadhe, Bahupapagadhe. I've committed millions of offenses. Vykonal jsem miliony přestupků. I am full of sins. Jsem plný hříchů. Tapadapadme Stumatishta Krishna. Please bless me that I can always remember your lotus feet and the lotus feet of Krishna. Prosím, požehnej mi, abych mohl vždycky vzpomínat na tvé lotosové nohy a lotosové nohy Kršny. So when the devotee prays in that mood, Takže pokud se oddaný modlí v této náladě, then these obstacles which are represented by the demons that Balaram killed are easily overcome. tak ty překážky, které reprezentují ti démoni, které zabil Balaram, jsou snadno překonány. Does that make sense? Dává to smysl? So okay? Everybody's all right? Všichni jste Not v angry or pohodě? anything? Nenaštval jsem vás. I get a little nervous devotees start throwing things. Jsem trošku nervózní, aby po mně nezačali oddaný něco házet. That's some common question. I got a bit disgusted with myself. This is the story of me. Discussion. To je příběh Madhavanandy, tak můžeš být znechucený Let me see online with some devotees here. Bindu Sundari, she left. We made her sad, I think. She commented, the meaning is in the mood. Very nice. And Gauri Tai Prabhu had some comment, how the demigods were really qualified to enter into the pastimes of Krishna's eternal servants. Isn't that only prema qualifies one for that? That's his question. Gornitai Prabhu se ptá, jak je možný, že polobozi mohli vstoupit do těch zábav nejvyššího pána. Není jenom préma tou kvalifikací vstoupit do těch zábav. We can make a long list of persons who had direct association with Krishna or Krishna's name who were demons. Můžeme udělat seznam spousty osob, kteří měli přímou společnost, buď to Kršny, nebo... Shishupal, Dantavakra, Madhavananda Das. It's a long list. So just because we get to chant, just because we're in association with Krishna, these demons in association with Krishna, it doesn't mean that much. Takže jenom to, že se dostaneme do blízkosti Kršny, i třeba jako démoni, tak to zas tolik neznamená. The demigods, they're able, because it's some piety they have, they're able to appreciate, wow, this is really special, really important Krishna's pastime. Polobozi měli tu kvalifikaci, že aspoň oceňovali Kršnu.
a jako koukali na to, wow, tohle je velice speciální. But because they don't have love for Krishna, Ale protože nemají lásku ke Kršnovi, then they're not able to enter into those pastimes and interact with Krishna. tak oni nejsou schopni vstoupit do těch zábav a mít výměny s Kršnou. They're passive observers, like someone watching a football game on television. Jsou jenom pasivní pozorovatelé, jako když se koukáte na fotbal v televizi. Okay, I hope that helps Bhakti Thakur. Prabhuji, listen. He has 3 questions. Jestli právě mohl shrnout, co jsou teda ty, jsem si říkal, že ten démon za ty překážky té bhakti, jestli to mohli. Could you just summarize those obstacles that the Pralambasura represents? Yeah, let me read them again from Bhaktivinode. Ještě jednou přečteme od Bhaktivinoda. Bhaktivinode Thakur says that first of all, that Pralamba represents someone who's attached to trying to impress the opposite sex. Takže první, co říká, je to někdo, kdo se snaží udělat dojem na opačný pohlaví. Now, it doesn't really make sense until you understand that Pralamba's he's an actor. He's trying to put on a show. A nebude to dávat smysl do té doby, než pochopíme ten aspekt Pralamby jako herce, že on se chce ukazovat. Just like we went to the shopping mall today. Jako my jsme byli dneska nakupovat. It's the same thing. And it's a mating game. And the females are trying to attract the males, and the males are trying to attract the female, and the way they're dressed. And a to všechno, co jsme tam viděli, bylo jenom, jak se snaží muži přitahovat ženy a ženy přitahovat muže. And they're all putting on their costumes. A všichni jenom si nandávají tyhle kostýmy, převleny. I'm the hottest girl there is in the mall. Nějaká dívka si tam bude myslet, já jsem ta nejhezčí v celém tomhle nákupnici. And the young man, I'm the coolest guy who's here. A jiný si zase bude myslet, já jsem ten nejvíc Bhaktivinode cool Thakur týpek. says, Striva Purusha Sangalam Patya. This is what Pralamba represents, attachment to the opposite sex in a bad way. Takže tím špatným způsobem Pralambasura reprezentuje přitažlivost opačnému pohlaví. Represents artha, lobha, or greed for wealth. Chamtivost po bohatství. What's the point of being a Hare Krishna devotee anyway? Čemu to je být Hare Krishna? Can I make some money somehow doing this? Dají se tím vydělat nějaký peníze? Maybe if I memorize a few verses. Možná, když se naučím nějaký verši, Tell a few stories. Řeknu pár příběhů, tak mi lidi budou dávat peníze. And I should go to Dubai. I've heard that's very. A měl bych jet do Dubaje. Jsem slyšel, že je dobrý místo. Rich people, they'll give me lots of donations. Tam je spousta bohatých lidí, kteří mi budou dávat dobrý příspěvky. Artha lobha, to have some greed for wealth. Takže to je ta artha lobha, chamtivost po bohatství. The third one is vishaya cheshta. Vishaya cheshta means I'm always just absorbed in thinking of my sense gratification. Vyšší češta znamená, já pořád jenom myslím na svůj smyslový požitek. And that's the purpose of marriage. To je význam manželství. To satisfy me, I'm going to get married, and she's going to cook for me, make nice things for me. Já se ožením, ona mi bude vařit, bude pro mě dělat please all my senses. Bude těšit všechny moje smysly. She'll never argue with me. Nikdy se mnou nebude hádat. That's the purpose of marriage. To je význam manželství. And the girls are also thinking, you'll buy chocolates from me every day. a ženy si myslí, no, musíme koupit čokoládu každý den. He'll always be romantic. Bude pořád hrozně romantický. Romantic dates. Bude mě brát na romantické rande. Because we're so absorbed in that vishaya cheshta. This is Pralamba. Vishaya cheshta means that I'm just absorbed in my sense gratification. Protože jsme úplně pohrouženi ve svém smyslovém požitku. To je jediné, na co myslíme. To je Pralambasura. Nijara samanad means that I'm just intoxicated with myself. A tohle nijara samanad znamená, já jsem okouzlen sám sebou.
I'm just the most important person there is. Jsem prostě ta nejdůležitější osoba, co existuje. Abhimana Briddhi. I'm always thinking how to increase my abhimana, my position. A vždycky přemýšlím o tom, jak zvýšit svůj abhiman, svou pozici. In the Sriya Puja Prapti, how can I be worshipped and respected by everybody? A jak dosáhnu toho, aby mě ostatní uctívali. Pratishta Labha, how can I get some big position? Jak se dostanu k nějaké vysoké pozici. Bhaktivinode says, A samaste, all of these together. A Bhaktivinode Thakur říká, všechny tyhle dohromady A samaste pralambatattva, all of these together represent pralambatattva. reprezentují pralambata. Okay? Short. You have two more questions you're allowed. Že ateisti se často ptají, že asi nejdřív bylo vajíčko nebo slepice, tak jsem nad tím přemýšlel, když ti kolovozy se nejdřív pohodili tu slepici na to vajíčko, jak to bylo, jestli to třeba... Ještě jednou. Když kolovozy zalidňovali nebo jak to říct, prostě položili ty bytosti, že jo, a ty různý druhy, tak jestli nejdřív porodili to vajíčko nebo tu slepici. The atheists often ask the question, what was the first, the egg or chicken? And when the secondary creation was taking place and the species were coming to exist, be about, then what came the first? Like, what's the answer for that question? Question. Zákeřná What came first was Krishna's conception. Co přišlo jako první, bylo ten Krishnův jako záměr. Because the reality doesn't begin with the egg, the reality doesn't begin with the body, the reality begins with Krishna's desire. Protože ta realita nevznikne ani vajíčkem, ani ničím jiným, ale vznikne Kršnovou touhou. I don't know if he makes him appear first in the form or first in the form of an egg, but the first it appears in Krishna's desire. A nevím, jestli první projevil to nebo ono, ale definitivně to první byl Kršnův záměr. So that comes before your question. A to je ještě před tou tvojí otázkou. Třetí otázka je, že my se často jako lidi bavíme o tom, jestli nějaký záležitost poznat duchovního světa, nebo jestli nepokrastovat, tak on to určitě nevykochává, že nadáme taky určitě bude mít něco. Taky na to má pohled. We often discuss that point about the Jiva form. So, and you like Jaiva Dharma, and then so do you have your understanding of course I do. your understanding? I'm a human being, I have an understanding, of course. Samozřejmě, jsem lidská bytost, mám nějaký pochopení. Is it very important what my understanding is? No. A je to moje pochopení velice důležitý? Everybody has an understanding. Každý má svý pochopení. Bhaktivinode Thakur in Jaiva Dharma, he says, as long as someone's a conditioned soul, you cannot understand this subject. Bhaktivinode Thakur v Jaiva Dharmě říká, dokud seš podmíněná živá bytost, tak tohle téma nemůžeš pochopit. I made up a story. Já jsem vytvořil příběh. It's a made up story. Je to vytvořený, To illustrate this point. aby se jako ukázal ten bod. Once there were two little brothers. Že byli Two brothers. dva bratři. One was 4 and one was 5. Jednomu byli 4, jednomu 5. And one day the two brothers got together and they said, how did we get here? A jednou si takhle spolu sedli a najednou si říkali, a kde jsme se tu vzali? So the 4-year-old said, well, I'll go ask mom. Tak ten 4letý řekl, já se jdu zeptat mámy. The 5-year-old said, well, I'll ask dad. 5letý řekl, já se půjdu zeptat táty. So the 4-year-old went to the mother and said, Mommy, how did my brother and I get here? Tak ten 4letý přišel a zeptal se mami, jak jsme se tady s bráchou ocitli? Now the mother looks at that 4-year-old child and thinks, what am I going to say? Tak mamka se podívá na toho 4letýho kluka a říká si, co mu řeknu. One day, a big bird came with a bag.
Co mu řekla, jednoho dne přiletěl čáp a přines tě klíčku. Oh, thank you, mother. And the 5-year-old went to the father. A ten 5letý šel za tátou. Dad, how did we get here? Táto, jak jsme se tu ocitli? Father looks at the 5-year-old and thinks the same thing. Táta se podívá na toho 5letýho a myslí si to samý. He said, well, one day I was digging a hole in the backyard and I found you and your brother under a rock. Jednoho dne jsem kopal díru na zahradě a najednou jsem tě tam s bráchou pod kamenem našel. So then the two brothers get back together and start, Mom said this. A pak se teda zase vrátí jako k sobě a ten jeden říká, máma říkala tohle. And the 5-year-old said, that's nonsense. Dad told me that we were found under a rock. Ten 5letý říká, to je nesmysl. Táta říkal, že nás našel pod kamenem. No, the big bird. Ne, velký No, pták. under the rock. Ne, pod kamenem. And they start having a fight. A začnou bojovat. It doesn't have any meaning. A to nemá vůbec They don't žádný even význam. understand anything. Finally, one of them picks up a rock, hits the other brother on the head, and kills his brother. A najednou jeden z nich vezme kámen, udeří toho druhého do hlavy a zabije ho. They're 4 and 5 years old. They can't understand that subject. Jim je 4 a 5 let, oni prostě nemůžou to téma pochopit. I think in today's society, that probably by the time they're 8 or 10, they'll understand. But V dnešní společnosti už je nám aspoň 8 nebo 10, když bychom mohli něco rozumět. if they just grow up, then they'll understand. Takže kdyby jenom vyrostli, tak by to pochopili. So Bhaktivinode says a conditioned soul cannot understand this subject. Takže Bhaktivinode Thakur říká, podmíněná duše nemůže k tomuhle tématu porozumět. I could give so many quotes about my understanding of this subject. Můžu ti dát spoustu citací mýho pochopení tohohle tématu. And then he's going to give some quotes from the other side. A pak ten přijde s jinýma citacema. Maybe her or somebody else. nebo Or somebody's going to write some nasty thing on the internet, how you're a demon saying this. a pak někdo napíše na internet, jak jsi démon, protože si řekl tohle. It's an argument between 4-year-olds and 5-year-olds. Ale pořád to budou ty hádky mezi 4letými a 5letými. So Bhaktivinode says the real thing is we have to become self-realized. Takže Bhaktivinode Thakur říká, tou skutečnou věcí je, my musíme být And we become seberealizovaní. self-realized, then we'll understand. A když budeme seberealizovaní, pak to The pochopíme. complication with this subject is that Srila Prabhupada very clearly said both things. A ta potíž s tímhle tématem je, že Srila Prabhupada velice jasně řekl obě ty verze. In a letter to my old friend Jagadish Prabhu, Dopisem mému příteli Jagadish Prabhuovi, Prabhupada said, we fell from the spiritual world, and even if you go back there, you can fall again. my jsme spadli z duchovního světa a i když se tam vrátíš zpátky, tak můžeš znova poklesnout. In the third canto of the Bhagavatam, Prabhupada says that the conclusion is that no one falls from the spiritual. Ve třetím zpěvu Šrímad Bhagavatamu Prabhupada říká, závěrem je, že nikdo nepoklesá z duchovního světa. My Guru Maharaj, who also had an opinion on this particular subject, Můj Guru Maharaj, který taky měl názor na tomto téma, he once commented, why can't we say both? jednou to okomentoval. Proč nemůžeme říct obě věci? Since Prabhupada said both things, Jelikož Prabhupada řekl obě věci, if someone wants to say one way or the other, why can't we say other way? když někdo chce říct to nebo to, proč to nemůže být jako v pohodě? My humble suggestion is with anything in Krishna consciousness, it's not just an informational answer that I can give you, say yes, like this. And we can do that, but you won't understand it. Jako moje pokorná nabídka nebo návrh je, proč chtít ty věci zpracovávat jenom intelektuálně. Radši je jako pochop. Jako, že nebudeme schopni pochopit, že když budeme chtít jenom tu odpověď ano, ne, že on může dát tu odpověď ano, ne, ale že my to prostě v některých případech stejně nebudeme moc pochopit, i když dostaneme tu jasnou. I ask my Guru Maharaj sometimes some controversial questions. Ptával jsem se Guru Maharáže kontroverzní otázky. And I remember one time he told me, he said, you think about it. A já si pamatuju,
že on mě říkal, nebo jednou mi řekl, ty o tom I přemýšlej, said, but take your time. ale vem si na to čas. You may spend many years thinking about it. Může ti to trvat spoustu let o tom přemýšlet. It is important. A je to důležitý. It's a complicated subject. A je to ale komplikovaný téma. We could say some things about it, but really we should speak to persons we have some intimate relationship with. A mohli bychom o tom říct spoustu věcí, ale my bychom měli jako mluvit s osobama důvěrně, pokud s nima máme jako blízký Because if vztah. we don't have an intimate relationship, then they're going to misunderstand what we say. Protože pokud nemáme ten důvěrný vztah, tak oni nás nepochopí. Or someone else will misunderstand who overhears it. Nebo to nepochopí někdo, kdo to jenom zaslechne. And that's when all the controversy begins. To je, kdy celá ta kontroverze začne. Did you hear what Lila Purushottam was saying? Oh my God. Slyšeli jste to, co říkal Lila Purushottam? O můj Bože. Okay. Yes, actually, regarding this topic, I remember that I don't know exactly where in the Java Dharma, Bhaktivinode place is saying that actually there are things which are not able to be understood by our intellectual, meaning, and are matter of like realization, and these things will be revealed during, if we get the alikar for it. So it means sometimes you will try. So I don't believe we fall from the spiritual world. That answers your question. Já nevěřím v poklesnutí z duchovního světa. To je odpověď na tvoji otázku. But if I can give you some pramanas about that. Můžu ti dát nějaký pramány. But then do you know that in the Hari Bhakti Vilas it says that if someone doesn't observe Ekadasi, even if they go to the spiritual world, they'll fall down. Ale víš, že v Hari Bhakti Vilas se říká, že pokud někdo nedodrží ekadáši, tak dokonce i když půjde do duchovního světa, tak může poklesnout zpátky. So the real thing is how do we accommodate both sides? Takže tou skutečnou věcí je, jakým způsobem zvládneme dát prostor oběma věcem. And what's important to me is that I don't get in fights with my brothers and sisters and kill them when they're just 4 and 5 years old. A co je pro mě to nejdůležitější, že já nechci bojovat se svýma 4-5 letýma sourozencema a náhodou nějakýho zabít. But it doesn't mean we shouldn't think about it. Ale neznamená to, že o tom nemáme We přemýšlet. should definitely think about it. Rozhodně bychom o tom měli přemýšlet. I'm sorry if it's disappointing. Omlouvám se, jestli jsem tě zklamal. Ne, pořádku, jako, já jsem na tím přemýšlel, že mi to taky nedává smysl, jako, že si někde běhal s kršenou a najednou se si nastavil prostě já jsem si jako, hele, jako proč všichni běží za tím kršenou, jako, další věc, že vlastně na duchovním světě neexistuje jako Mahama, že my jsme podmíněni tu Mahamou, protože jsme jako kdyby tady v tom materiálním světě, tak mi to jako kdyby nedávalo smysl a proto se na to jako kdyby ptám, že já se na to neptám, abych s někým jako bojoval a někoho přesvědčoval, ale spíš, že takový, jako, že to je nevyřešený, až se pak dostává do té mysli a... Yeah, I was not asking to fight with someone, to argue with someone, but I was thinking about it and I came to my conclusions and I was not really satisfied with certain versions. So maybe it was like to help my Maybe we doubts get or... some time to talk more personally, we could discuss it sometime. Když budeme mít příležitost spolu mluvit osobně, tak můžeme jít hlouběji do toho tématu. Yes, Yes, I have 3 questions. about the Jiva, No. Actually, No, about the female gurus. no. Vanish from them. I could have few questions about that. Ne, že jestli se budu ptát, jestli budu pokračovat o té džívě, nebo jestli se budu ptát o jako ženských guruech, a jestli můžou dávat zasvěcení ženy, alebo o varnášama dármě. No, I wasn't, I had the feeling when you answered this question, I had the feeling like I wanted to start clapping, but I wasn't sure if it's, because it really, yeah,
it's well-known topic, and this is like this. Buď připravený si to Já si překládat. to přeložím nějak, no. And this really closed it for me, like that. It's really not about, not in the sense not think about it, but in the sense that there doesn't need to be any war in between the two opinions. It's not important to like establish one of the versions. Yeah, this is the main thing. So Definitely, I wanted to thank definitely you for my that. brother and we came from under a rock, and that's the fact. Já jsem říkal, že když Prabhu vlastně zodpověděl tady Maheshovu otázku, takže jsem chtěl začít tleskat, protože to bylo prostě, mě to ujasnilo, nebo uzavřelo mě to téma v tom smyslu, ne, že o tom nemá cenu přemýšlet, ale že nemá cenu prostě se snažit dojít k tomu, uzavřít to jako tak tenhle ten způsob je správně prostě. Narodili jsme se spod kamene. Vlastně, takže to jsem... Čau. And so my question is, so when we are wearing the mask and that we should put down the mask, does it mean that we should tell everybody, okay, I'm listening this kind of music, I'm watching this movies, I'm doing this, I'm drinking non-alcoholic beer and stuff like that? Or what does it mean to put down the mask? Because then again, if we do something like that, then it seems to me that we are again just saying, okay, look at me. You know? Já se ptám, jak Prabhu mluvil o tom, že když máme tu masku, takže ji musíme dát dolů, a tak co to prakticky znamená? Jestli to znamená, že prostě veřejně se přiznáme k tomu, jaký posloucháme písničky, na jaký filmy koukáme, že pijeme nealkoholický pivo a tak dále. I forgot to translate one thing. Že mi přijde, že když bychom udělali tohle, tak to zase jenom na nás přitáhne pozornost. What happens if you're in a society with a group of people and everybody has a mask on and you put your mask down? What will happen? Co se stane, když jste ve společnosti, kde všichni mají masku a najednou vy ji sundáte? Either they're going to make you the president or they're going to kill you. Buď to tě udělají prezidentem, nebo tě zabijou. If they don't have faith in you, they'll probably kill you. Pokud v tebe nemají víru, tak tě pravděpodobně zabijou. How can you do that? My Guru Maharaj used to comment that Krishna likes confessions. Můj Guru Maharaj říkával, že Kršna má rád zpovědi. But when Rupa Goswami says Guyam Apyati Prichati, speaking about the 6 types of exchanges between devotees, Guru Maharaj said that means doing something, revealing our heart to an advanced devotee that we have faith in. A on říkal, když Rupa Goswami říká Guhya Makyati Prichati, tak to znamená vyjevit svý srdce pokročilýmu Vajšnavovi, v kterého máme víru. Otherwise, if you come out and say that I'm drinking non-alcoholic beer, maybe alcoholic beer. Jinak, když takhle vystoupíme a řekneme, já piju nealkoholický pivo, nebo možná alkoholický, jenom 1%. But then he drinks 20 bottles. Ale pak si dáme 20 láhví. If you tell, then we say, he does it, I can do it too. Tak ty ostatní si můžou říct, on to dělá, já můžu taky. So we had to be careful. I remember once I was attending a Bhagavatam class in a small community temple. Jednou jsem dával Bhagavatam lekci v takové malé komunitě v chrámu. This friend of mine was giving a real, what we in America in English they call a hellfire and brimstone. That's the way the Christian preachers are, real heavy talk. So it was not you who was giving No, lecture, it was a friend of mine. ale někdo dával lekci a byla to taková ta heavy lekce. And it was really heavy about grihasthas should not watch television. A byl velice jako tvrdý, jakože grihastové nemají koukat na Very televizi. heavy. All the devotees, all the grihasthas are from the A všichni grihasti tam byli takhle
At the end of the talk, he asked for questions. Na konci se zeptal na otázky He has a 5-year-old son. a měl 5letýho syna. His 5-year-old son stood up and said, "But Peter, why do you watch TV?" On se postavil a říká, ale tati, proč ty koukáš na televizi? So I don't know if that exactly answers your question, but we that happened in Denver, Colorado. If anybody's still watching, they're not now. But we have this. We wear masks, Takže my nosíme ty masky and there's a kind of unspoken agreement amongst thieves. a je takovej jako nepsaná domluva mezi zlodějema. You don't report me, I don't report you. Ty nepráskneš mě, já neprásknu tebe. You don't confess, and I won't confess either. Já se nepřiznám, ty se nepřiznáš. And everything will be good. Všechno bude v pohodě. So we should be careful. Because if we speak like that in public, then people will be inclined to also drink 1% beer. Protože když to takhle řekneme veřejně, tak lidé můžou mít tu tendenci taky začít pít pivo. It's a shame. I can tell you, I've been living in the Dom for 30 years in Jagannath. Já vám řeknu, já jsem jako žiju v Dhámu 30 let. And the devotees there, they're natural. A tam oddaní jsou velice přirození. Some of them watch television. Některý z nich koukají na televizi. Some of them drink 1% beer, maybe. They watch cricket, whatever. Některý z nich pijou i to pivo, koukají se u toho na kriket. But they don't try to hide it. They just understand this is just, I'm just a fool. Nesnaží se to schovávat. Prostě rozumějí tomu, jo, já jsem prostě hlupák. Because they're in a very different social situation than we are right now. Protože jsou ve velice odlišné sociální situaci, než jsme my. As our society becomes more mature, I hope that maybe devotees can be more humble, more honest. Tak, jak bude naše společnost zrát, tak já doufám, že oddaní budou více přirození. Anything else? You had 2 more. Yes. I should answer quickly. Go ahead. The other question is, when we have position, then how to remain grounded, humble, how to make it so that the position doesn't come into our head. Když máme pozici, tak jak to udělat, aby nám to nevlezlo do hlavy, aby jsme zůstali pokorní a při zemi. I remember when Rameshwar Prabhu, Prabhupada's disciple, and he took sannyas, and he came. I heard this story when he took sannyas in India, and he came back to Los Angeles, where temple he was from. Já jsem slyšel příběh, když Rameshwar Prabhu přijal sannyas v Indii, vrátil se zpátky do svého chrámu do Los Angeles. It was like a 12-hour flight or something from India. He arrived jet-lagged. Tak to byl nějaký 12-hodinový let, měl jetlag. He arrived on Sunday afternoon after the Sunday feast. A přijel v odpoledne po Sunday feastu. He's a new sannyasi now. Nový sannyasi. He came into the temple kitchen. He saw the whole kitchen was a complete mess. All the pots, everything was dirty. A přišel do kuchyně a ta byla úplně prostě totální nepořádek po vaření feastu. So he stayed up all night long washing the pots. Tak on zůstal celou noc vzhůru a myl ty hrnce. The new sannyasi. Nový sannyas. We can do things like that. Můžeme dělat takovýhle when we věci. understand that in Vaishnavism, when we have some management position, that it doesn't mean that now I'm Indra and everybody has to worship me. Ve Vaishnavismu, když máme nějakou pozici, tak to nechápeme jako, že jsme teďka Indra a každý mě musí uctívat. Rather, it means I should be like Nanda Maharaj and take care of all the devotees in Braj. Spíš to znamená, teďka jsem jak Nanda Maharaj a musím se starat o všechny oddaný ve Vraj. 2 managers, Indra and Nanda Maharaj. Oba jsou manažery. I Indra, i Nanda Maharaj. Indra thinks management means everybody should bow down to me and listen to me.
Indra si myslí, management znamená, teďka mě všichni budou uctívat, každý se mi má Nanda klanět. Maharaj just thinks, I love all the devotees and I want to serve all the devotees and help all the devotees. Nanda Maharaj si myslí, já miluju všechny oddaný a jsem tady proto, abych jim sloužil. A to je to, co chcem následovat. One more. Please. When you were talking about the dress doesn't make us into devotees, but it helps us to get into the mood of devotees. So this is Controversial. one of the controversial topics. Western clothes versus Vaishnava clothes. And one of the arguments for how to put it? One of the arguments for the Western clothes is that the like so-called Vaishnava clothes, that they are not actually like historically, they are not from the spiritual world and like this. So I was, when you said this part today, I was thinking that actually it doesn't matter historically where they come from, but what matters is that Srila Prabhupada said, or like the tradition, our acharyas were wearing the clothes, and we are, what matters is actually the association, that these are the clothes that our acharyas were wearing, and this could be like a bypass of the whole argument. So if you could say something. Yeah. Prabhu říkal, že oblečení z nás neudělá oddaného, ale pomáhá nám dostat se do nálady oddaného. A tak já jsem přemýšlel o tom, té diskuzi jako západní oblečení versus jako vajšnavské oblečení, a že někdy je dávám ten argument, že to, co my známe jako vajšnavské oblečení, takže to vlastně ani historicky, že se to vyvinulo teďka nějak prostě, že to ani nepochází přímo z duchovního světa. A tak, jak o tom Prabhu mluvil, tak mě napadlo, jestli bychom to mohli chápat tak, že vlastně nejde o to, jestli to je historicky prokazatelný, že to je to oblečení, které Kršna nosil, ale že jde o to, že naši áčáryové a oddaní v naší linii to přijali jako vajšnavské oblečení a že tady ta asociace s tím, že tohle je oblečení, kteří naši áčáryové přijali jako vajšnavský, takže tímhle by se dalo vyhnout celé té jako kontroverzi. First devotee I met was in New Orleans during Mardi Gras. Prvního oddaného, kterého jsem potkal, bylo v New Orleans. In New Orleans during Mardi Gras, the festival. Během nějakého festivalu. He was dressed like Santa Claus. A on byl oblečený jako Santa Claus. There's so many people become devotees by devotees preaching in non-devotee clothes or devotee clothes. Spousta oddaných se stane oddanými, protože jim kázali oddaní, oblečení, ať už v západních šatech, nebo v oddaní, jako v devocionálních. My wife and I travel a lot, too much, you can ask her. Já s mojí ženou cestujeme příliš mnoho ve skutečnosti. We almost always wear sari and dhoti in the airports. A skoro vždycky nosíme na letištích sári a dhoti. And you'd be amazed how many people want to come and talk to us. A byl bys překvapený, úžaslej, kolik lidí se na základě toho za náma přijde a chce se s náma bavit. We flew from Delhi to Warsaw, Poland. Minulý rok jsme letěli z Delhi do Varšavy. And when we arrived at the airport in Warsaw, there was literally a queue of people waiting to talk to us. Tak když jsme vystoupili ve Varšavě, tak tam bylo doslova jako řada lidí, kteří s námi chtěli mluvit. But I don't think that's what's so important is how we dress. Ale nemyslím si, že je tak důležitý to, jak se oblékáme. What's important is who we are. Důležitější je, kdo jsme. Personally, I dress because I feel comfortable like that, because I'm telling them
I'm not part of your consumer crazy society. A já se tak oblíkám, protože já jim tím chci říct, já nejsem součást té vaší konzumní I don't společnosti. want to dress for this boy-girl thing. Nechci se oblíkat jako do I těch don't want vašich to věcí. dress for this stupid thing, everybody with their clothes and their money. Nechci jako se oblíkat do těch drahých věcí, za který dáváte peníze. I don't belong to that. Tomu nepatřím. That's a message I give them, I think, with my clothes. To je ta zpráva, kterou já jim chci dát tím, jak se oblíká. But we should look at Shastra. Ale měli bychom se kouknout na šástru. Do you know that Putana and her two brothers, Agasura and Bakasura, they all got liberation. Víš, že jak Putana, tak Bakasura a Agasura, její bratři, získali osvobození. But Bakasura and Agasura, they got impersonal liberation. Ale Bakasura a Agasura dostali neosobní osvobození. Putana got service. She became a doctor, a nurse. Putana dostala službu, stala se kojnou nebo chůvou. Why? Proč? Our acharyas describe that Putana, she got liberation because she dressed like a devotee. Naši áčárové vysvětlují, že ona dostala ten druh osvobození, protože byla oblečená jako oddaná. Her brothers, Aga and Baka, they got liberation because their sister dressed like a devotee. A Aga a Baka dostali osvobození, protože jejich sestra se oblekla jako oddaná. Why did she get service and they didn't? Proč ona dostala službu a oni ne? Because she dressed like a devotee and they didn't. Protože ona se oblékla jako oddaná, oni ne. Now, what was she wearing? A co měla na sobě? Was she wearing a sari? And if she was wearing a sari, was it folded in the Bengali way or the Gujarati way or the South Indian way? Or was she wearing a skirt that's really big, Maya? What was she wearing? Ale co teda měla na sobě? Měla sárí a měla ho uvázaný bengalským stylem, nebo Gujarati stylem, nebo jeho indickým stylem, nebo měla sukni, to už je opravdu špatný. Maybe she was wearing Vrindavan jeans. I don't know. Možná nosila vrindávanský džíny. How was she dressed? Jak byla oblečena? It doesn't say. To není řečený. But all that it says is she was dressed like a devotee. Ale co je řečený, že byla oblečená jako oddaná. It might have been just that she had tilak on. Může to být, že měl tilak na sobě. Or kuntimala. Nebo kantimál. She dressed like the Brijbasis. Oblékala se jako Brijbasis. Why do I dress the way that I do? Proč se já oblíkám tak, jak se oblíkám? Honestly, I'm really tired. I'm not doing it just to become a member accepted in the institution. I'm really tired of that. Už jsem unavený z toho, že bych to měl dělat proto, aby mě přijala společnost. But I dress like this because I've lived in India. I've spent years in Vrindavan, years in Puri. Proč se takhle oblíkám? Protože jsem strávil spoustu let ve Vrindávanu, spoustu let v Puri. And this is the way the Dambasis dress. A to je způsob, jakým se oblíkají Dambasis. They're my heroes. A oni jsou moji hrdinové. And it reminds me of them. A mě to připomíná. It reminds me of Srila Prabhupada. Připomíná mi to Srilu Prabhupada. But if someone dresses like a clown, I don't care. A když se ale někdo bude oblíkat jako klaun, mě to nezajímá. Be comfortable, be what we are. Buďte jako pohodlní. Jo, a buďte tím, kdo jste. If fighting over the source of the jiva is a ridiculous argument, fighting over dress is 1,000 times more ridiculous. Bojovat jako ohledně džívy, dohadovat se ohledně džívy je hloupost. Ale dohadovat se o oblečení je ještě 1000krát větší hloupost. You don't like wearing a doyer coat. Let me shake your hand. Congratulations. Ty nerad nosíš do tý jakurtu? Gratuluju. Hare Krishna. Mataji has something? I don't have to. It's only the point that, as you said, that when people are wearing masks and also something devotees, and as you said, this example of thieves, they don't, what's that? Že ty zloději na sebe.
že na sebe jako neprozradí. Yeah, they don't report themselves. Yes, the thieves, they don't report themselves. And but sometimes it's the situation that because people have the mask, they think everybody has the mask. They're thinking everybody has the mask, and everybody has something behind. So we get in a very interesting situation actually. And then In Sanskrit, we say Atmavan Manyate Jagat. However I'm doing, everybody else is the same way. then nobody like trusts nobody, and it's like crazy situation sometimes. It's just what came to my mind. The observation. As a point, yeah. Yeah, very No, good it's not. observation. Že prostě jak někdy lidi nebo oddaní mají a jak pravdu říkali, zloději, oni sami na sebe tak ne, to je pravdě, oni jsou zloději. Takže vlastně, že pak ale oni, když mají ty masky, tak oni si myslí o všech, že mají ty masky, jako v té naší společnosti, takže si myslí, že všichni jsou zloději a že se dostáváme pak do takové situace, že nikdo vlastně nevěří nikomu, že je to takový crazy. Yeah, we see that so many times devotees, because I'm a rotten, bad, cheating person, and I think everybody else must be also, and I don't have any trust in anybody. Jo, takhle to je, protože já jsem prohnilej podvodník. Ještě to Atman Manete Jagat. Jo, že no to je s tím spojené. Tak proto já si myslím, že všichni ostatní mají stejnou mentalitu, jsou stejně na tom. Tomu se říká v sanskritu Atmavan Manete. But who are the Brijbasis? The Brijbasis are those devotees who Mother Yashoda and Rohini allowed the mass child murderer, Putana, to come and offer her breast to Krishna. Ale kdo jsou Brijbasis? Matka Jašoda s matkou Rohini, oni dovolili masové vražedkyně. Masové vražedkyně Putaně, aby nakojila Kršnu. The cowherd boys, they allow Vatsasura, this demoniac calf, they don't recognize it, to come and enter amongst Krishna's other calves. Pasáčkové dovolili Vatsasurovi, aby jako telátko vstoupil mezi ně a před Kršnu. The boys, and even Balaram doesn't recognize Pralambasura. Pasáčkové a ani Balaram nepoznali Pralambasuru. And Rupa Goswami says in Litamada that when Shankachuta came, that Brenda Devi thought that it was the sun god come to worship Radharani. A Rupa Goswami v Lalitamádavě říká, že když přišel Shankachuta, tak Brinda Devi si myslela, že to je bůh slunce, který přišel uctívat Radharani. If some strange lady comes to your house and says, "Can I nurse your baby?" Když nějaká divná žena přijde do vašeho domu a řekne, mohla bych nakojit vaše dítě? You're going to do a background check first, right? Tak si to nejdřív trošku prověříš. Do you have a police record? Máš nějaký záznamy? You'll call the police. You'll do some check on her, right? Before you hire her as a nurse or something. Nejdřív si ji zkontroluješ, než si ji najmeš jako chůvu. No background check. Mother Yashoda and Rohini with Putana. Matka Jašoda, Rohini, žádná kontrola, co se týkalo Putana. None of the Brijbasis did any background check on any of those demons. Žádný z Brijbásí nekontrolovalo žádnýho z těch démonů. Because Atmavan Manite Jagat. Protože Atmavan Manite Jagat. Because they're devotees. Protože oni jsou So they think everybody else must be a devotee also. Tak si myslí všichni ostatní taky musí být And it's so simple. Takhle jednodušší jsou. But Krishna protects them. Ale Kršna je ochraně. Krishna steps forward. Kršna je ten, kdo It's jedná. my reflection in your reflection. To je Prabhuova úvaha na tvoji úvahu. You had a question, another comment. Example or experience that sometimes, like for preaching, there is need to very nice this kind of situation. Could you speak louder so that Yes, so on they can Zoom they can also? That sometimes in order to preach or solve something, we sometimes like have to put the mask.
So if Prabhu has some kind of experience or something from Shastra, some example. Yeah, because if we're dealing, Že někdy jako kvůli kázání nebo pro vyřešení nějakého problému, že může být situace, že právě tu masku jako na sebe jako osoba dá, musí dát, takže jestli má nějaký reference do začátku nebo zkušenosti. well, Srila Prabhupada was friends with Allen Ginsberg. Srila Prabhupada se přátelil s Allenem Ginsbergem, Prabhupada went to the mantra rock dance. šel na mantra rock dance. And people thought he was the coolest Swami there was. Lidi si mysleli, to je ten nejvíc cool s vámi. Because he's there with the Grateful Dead and Janis Joplin. And, Byl tam s Grateful Dead, Janis Joplin. but he's not there with them. Ale on tam nebyl s nimi. That's just a kind of a disguise that he's wearing To byla takový převlek, který on měl, to talk to us, to help us understand something. aby k nám promluvil a pomohl nám něco pochopit. So in that sense, yeah, as Prabhuji was telling me earlier today, that all preaching is bridge preaching. Já jsem dneska říkal Prabhuovi, že ve skutečnosti všechno kázání je bridge preaching. All preaching means putting on some kind of mask. Každý kázání je nějaká maska. When Brikasura came to Krishna, Když Brikasura přišel za Kršnou, he's chasing after Lord Shiva because he wanted to break his head. on se hnal za Šivou, protože mu chtěl tu hlavu. Rozbít hlavu. No, něco. What did Krishna do? Krishna put on a mask. What did Krishna do? He put on a mask. A co Kršna udělal? On měl masku. He said, you know, Brikasura, you look really tired. Říkal, Brikasuro, vypadáš velice unaveně. You have to take care of your health. Musíš se starat o svý zdraví. Krishna's not worried about Brikasura's health. It's a mask. Kršnu nezajímá Brikasurovo zdraví. And To he byla said, maska. that Lord Shiva, he smokes a lot of ganja and stuff, and you can't trust him. Ten Shiva, on kouří ganžu a Bůh ví co, jemu se nedá moc věřit. His benediction doesn't mean anything. Jeho požehnání nic neznamená. Try it out for yourself. Put your own hand in your head. See, Zkus si to na sobě, dotkni se hlavy, uvidíš. that's a kind of mask. That's a kind of trick. To je takový trik. To je ta maska. And preaching means always we're approaching people. I know one devotee who sold someone a Bhagavad Gita once. He said, what do you do? And the person said, well, I'm a hunter. He said, great. This is a book all about hunting. Já si pamatuju jednoho oddaného, který chtěl prodat Bhagavad Gitu, tak se ptal toho někoho, koho potkal na té ulici. A co děláš? No, já jsem lovec. No, tohle je, a ukázal mu na Bhagavad Gitu, tohle je kniha olovu, to je jenom olovu. So that's a kind of mask. It's a kind of deceit. Je to prostě takový podvod. We don't go, how many book distributors do you know that go out on the street and say, our movement is based on people chanting the same mantra for 2 hours a day, and it's important that you follow these 4 regulated principles. Kdo z našich oddaných rozdává knížky tak, že přijde za lidma a řekne jim, je tady taková mantra, kterou budeš muset zpívat 2 hodiny denně a ještě jsou tady 4 regulativní principy, který je nezbytný následovat. That's straight preaching. To je přímý kázání. But Prabhupada said this Upadeshamrita will help us to have better relationships with each other in the material world. Prabhupada said this Upadeshamrita, this nectar of instruction, Prabhupada řekl v Upadeshamritě, v nektaru pokynu, will help us to have better relationships in the material world. Řekl o Upadeshamritě, že nám má pomoct mít lepší vztahy v hmotném světě. It's a kind of trick. There's so many tricks. Je tolik triků. Little comment to this. I have just one, because she was specially asking for some Shastra from me. What comes to my mind is Bhakti Rasamrita Sindhu, this Jena Kena Prakarena Mana Krishna Niveshayat, meaning like you don't first introduce all the hard stuff, but you somehow attract the mind of people to Krishna.
Yeah. And then everything else will follow nature. Jsem měl jenom, mně přišlo na mysl, ty se ptala na nějaký jako šástrický pramán, jako k tomuhle z tomu, tak Rupa Goswami v Bhakti Rasamrita Sindhu přímo dává verš, který říká Jena prakarina manah Krishna niveše. Že první nedáváš jako ty zákazy a regulace, ale nějakým způsobem přiveď mysl té osoby ke Kršnovi. A to ostatní bude následovat přirozeně. Okay. Can I just read one question from online and give an answer? Já ještě přečtu jednu otázku co je tady online. First of all, our friend Siddha Hari Prabhu is informing he's going to burn all of his karmic clothes. Nejdřív náš přítel Siddha Hari Prabhu informuje, že právě jde spálit všechny své karmní oblečení. He's commented, he says he has this question. He's heard again and again that the demons which are killed by Balaram represent the nartis for which we have to endeavor with the help of Guru to get free from. Takže nejdřív říká, že slyšel znovu a znovu, že tyto démoni zabití Balarámou reprezentují ty anarty, které musíme překonat vlastním úsilím s pomocí gurua. But isn't that the case for other anartas too? Can we shed some light with some examples? Ale není to pravda pro všechny ostatní anarty také? A jestli by jsme mohli dát nějaký příklad. So if we talk about Putana, if we talk about Sakatasura, we talk about Vatsasura, we talk about Agasura, Bakasura, these are all demons that Krishna killed. Takže tohleto všichni byli démoni, které zabil Kršna. And by hearing Krishna Katha, by chanting Krishna Nam, those anartas will be overcome. A nasloucháním Kršna Katha a zpíváním svatého jména budou tyto anarty překonány. But what's the difference then with the demons that are killed by Balaram? Ale co je rozdíl s těma démonama, který zabil Balaram? Pralamba, Dhanuka, Javirda. In the case of those demons, Krishna's not around. Co je jako v případě těchto z těch démonů, tak Kršna tam není u toho. It's just Balaram. Je tam jenom Balaram. So in the case of those anartas, it's like Guru is wanting to see what we're going to do. Takže ta situace je, že Guru chce vidět, jak my budeme jednat. And sometimes Krishna doesn't seem so prominent, but Gurudev is testing us personally to see what we're going to do. That's my understanding. Že moje pochopení je, že Kršna v tu chvíli není tak prominentní, ale Gurudev nás testuje, jak budeme jednat, co budeme dělat. Okay. Anything from anybody else? Prabhuji, I'm sorry. I'm sorry, very little question. Řeším dilema, chodím na Harinám a někdy, protože chodím k zaměstnání, jsem ženatý a šťastně. Někdy musím řešit, jestli v karmí oblečení nebo v dotyku, protože než se obleču, tak je prostě 10 minut pryč, 10 minut zase než se obleču do práce, třeba do oblečení. A jestli můžu někdy výjimečně vyskočit v tom karmí oblečení, třeba He's trying to solve the dilemma because you have to know the background. He's the real Harinam man. And he's willing to go for Harinam himself, alone, without anyone. But he's also a family man and he has his job and he's happily married. Actually, Nrsimha Chaitanya is their son. And sometimes the situation is that he's working mainly the afternoons because he's the teacher of music in the afternoon music school for the children. So sometimes he has the dilemma, I don't have a time to put on the dhoti and everything to go out for Harinam because I'm losing like 10-15 minutes with it. Is it okay to just go
in my karmic clothes that I would be ready to go to my work later, just to get some minutes of Harinam outside. Can me ask you a question? Můžu se zeptat já otázku? Does the holy name not work if you're wearing Western clothes? Přestane svatý jméno fungovat, když budeš mít na sobě západní oblečení? The holy name works no matter what. But socially, you may have some people may be upset with you. Sociálně to hledisko může být, že některý lidi z toho budou rozrušený. Some devotees may complain. Některý oddaný si můžou stěžovat. But you know, I was a street musician before I was a devotee. Než já jsem se stal oddaným, tak jsem byl pouliční muzikant. That's how I met Santa Claus, Hare Krishna Gayan. To je, jak jsem potkal toho Santa Clause oddanýho. And I've seen people chanting Hare Krishna on the street who are not dressed as devotees. Já jsem viděl oddaný zpívat na ulici Hare Krishna, nebyli oblečeni jako oddaný. Why not? Proč ne? Even my friend, what's his name? A very famous devotee musician. He plays a Fender Stratocaster like Titixavakarana, you know. My friend Titixavakarana, old friend of mine. He used to, when we were in Berkeley, he would put on a floppy hat and some kind of yoga pants and a kind of cool shirt, and he would stand out and just play the guitar and just sing songs about vegetarianism and Krishna, and sometimes chant Hare Krishna, and everybody loved it. Ten oddaný Titixavakarana, tak on často si vzal jenom kšiltovku, kalhoty a šel ven s kytarou a zpíval písničky o vegetariánství, o Kršnovi, někdy zpívali Hare Krishna Mahamantru. But again, some devotees may say, what are you doing? How can you do that? Ale samozřejmě nějaký oddaný budou říkat, jak to můžeš dělat? You can't chant Hare Krishna unless you're wearing a dhoti. It doesn't work. Nemůžeš zpívat Hare Krishna, pokud nemáš dhoti, jinak to nefunguje. Okay. Should we do a little more kirtan just for 5 minutes? Jai Jai Ram. Jai Jai Jai.
Jai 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 Everybody come. Jai Bhakti, Jai Krishna, Jai Bhakti. Left online, Krishna Kun, for your pleasure to show you all the devotees and all the deities. You can see. Haridas Thakur. Scary Raj's mouth in the bottom. And Brinda Devi. And Shiva's going time.
Prabhupada. Srila Prabhupada ki Premanandi Hari Hari Bol. Vansha Kalpatarubhishcha Kripa Sindhubhya Vacha Patitanam Pavanam Vaishnavi